A už nepřijde. Skvělý. A máme pomysl. To se fakt po... Žít! Ty vole, kdo tady pustil tu sovu, ty vole? Hele, zakop! Jmena bych mohl zapnout. Zapte toho krocana. Dobrá hudba. A ne, nepočujem. Na sobě, vole. Co, já nič nepočujem. Party brot! Nekoufa? Tak bych tomu, aby jsme se mohli napojit na jednoho člověka. Ne, ne, právě že ne, bude to těžké. Jo, to je fakt, že tady to bude lepší. Dobre, já jsem vypravený. Ty vole, ty už jsi ožranej! Sklás dolů! Dýde. Stavím. Já už to zadem do ajzlu. A pardon. Chuligán je jeden. Ale pomalu, pardon. Stavím, chlapi, jak to jde? V pohode, ja by som si chcel kúpiť, máte tu nejakú flašku? Alebo niečo také? Dva nechlastej kúr. Ale nedávno tady zrovna, dneska ráno tady byli a dopoledne nejakí turisti a docela to tady vykúpili, jediný co bylo, tak tam na police nejaký pivo. A pivo nechcem, a nemáte svetenú vodu? Mám taký pocit, že... To už ho nemám, akorát normální tady. A čo tu tieto? Ani... Sú, mapy na prodej. Koľko stojí? Já nevím, záleží co máte, že jo. Opí, zobereme, utěká, ne, dobře. Ale... ale... Budeš potichu, ať tě neslyší. Víte, že nemáme šíš. Zrovna nepovedlo, vole. Zabijeme ho s drhem. Ale já nevím, co má vedle sebe. Slyšel jsem toho pár tam máme, je tam, nevíte, co tam je náhodou. Jo, nevím, akorát vím, že tady vylepovali nějaký plagáty za rohem a... byla tam nějaká reklama k ním na to. Já mám hlavně, paně, takovou jednu otázku. Víte mi povedat, že kde se nacházíme momentálně? Jo, jo, jste na Bentince jižně o... Vole, jak se to jmenuje, Kras? Jo, jo, já vím. Ale my jdeme do Sobolu, to je dost dlouhá cesta, takže... Tady za rohem, když tak nadavou, tak... Já, díky. Díky, žefe. Jo, vole, znaj tu, že jim chybí jednorožec, vole, co to bylo zase za... ...kokoty. Já bych se možná... Máte tady pěkný baterky. To si děláte prdky, nováčky. Ale ten jednorožec vypadá, jako jsme ho měli doma, ty vole. Kolik je máte? Ten malý. Ale můžete si vidět tamhle, to mi tady dobře tady zůstalo. To všechno. No tady prodáte ty mapy a GPSku jednu a baterky a mapu a... Jo, tak já to vezmu všechno. Ale tak... samozřejmě taky bych potom viděl rád peníze, ale a jste na ten kovat. Jistě, jistě. Já ho hodím rovnou do kasy, jestli chcete. Oh, oh, hey, what fuck. Tady máte, mám takový pěkný balíček, jsem se dneska trošku vzal navíc. O, paráda. Tak. Takže nějaký drobný navíc. Jedně si kupte, co potřebujete. Uplatila i za mě. A já jsem to tady pokoupil všechno, pánové. Dobré, dobré. Tak ti zdám. Party hard, ty vole. Co se krade? Jo. Vlkodlak to není, ale mám vlka. Berete to? Se zapíná ta baterka, ty vole. Elkem, vole. Eeeeee. Halloween party. Kurva, co jsem tam dělá. Když klikneš levý, mi nerozsvítíš, vole. Teraz, keď si koupím to rozšíření do army na to vozidlo, tak to ještě bude muset stěhovat, že to nebude moc použít. Jo, to budeš už brchlo použít, ne. Takže si to už to nepoužít. Ale tak ať řídí, spíš někdo to má, ne. Tak dám GPS. Nemůže, když to nemá, vole. No, Hemlock to má. Viděli jste to? Zavolej mi do klubu tam mají, ty vole. Prdej se? A to si děláte prdej. Mobil? Vole. Jak za mamce. Takže vidíte ty kozy. Ale bez SIM karty. To by na to řekla stará.
Očkej, ukaž, ukaž. Ale tady, pro Kybirka tady jsou spíš penisy. Vole, uvědte mi buzeranti vyjebání, já to viděl první. Jaký kozy, kde kozy? Adej vole. Ale, 5-5-6-2-3-3-0-0-0, zavolej mi do klubu kocou. Myslím, ty vole. Užij volej, super. Ona na sebe čeká. Ty vole, já to mi skoro stát tady, vole, já mám kredit. Hmm. Lepší. To si píči, že jo? No. To je taková ta vole skurvená služba, radši půjdu s Vikrem do stojtojky tady. To je taková ta skurvená služba, co stojí 30 korun na minutu, bo až ti nechají 15 minut čekat, bo. Taková ta výtahová hudba. Já si na vás posvítím, když mi. Já tady napíču baterkám, bo. Ale tak volejte někdo, ještě prachy máme. To platíme si kurvy. Pivo, pír. Kdo zavří ty Franta, vole. Franta, vole, spirit. Mike Spirit tady je, ty vole. A nějaký, vole, pičo, Red Bull. No, Red Bull. Označil jsem na mapě, cestu, že kde by se mali jít. No káro, já nemám mapu, takže... Jsou tři v autě. Jedem, ne? No a ještě tak musíme týdá, zaplatit, že strany a tajková. Musíš zaplatit, když nemáš nic. Já nevím, kdo mám prachy, Gibir měl prachy na lístky, ne? Nebo... Jo, Gibir. Ale ta dodávka je bez jedna, ty vole. Ale pozor, ty vole, ta prachyná budí, vole. Ooo, oh, jaká hudba. Ty vole, do píčáru domů, ty vole, tady nebudu. Ano, rozklidu. Pošipá, ty začíná, už to hraje, vole. Ano. Ale kde je ten divný pan s mačetou tamhle? Já se dvě. Jaký zvědětou, vole? Ne, pičus, ty vole. Pičuráci vyjebaný, vole, to se lepí. Jo, běž mu říct ahoj, no, nejlepší nápad vyjebaný. Jak se to rozmyslel? Jedeme? Asi jedeme. Kontrolujte fůl. A taková, no. Už jde ne. Zaplatil. Já už jsem zaplatil rád. Kdyby, tam máme 300 litrů. Můžeme jet. Ok, ale... Díky šéf, mějte se. Já, fuck, fuck. Ich vole, už je Nazarko, co je tu? Ty vole, to jste mu to vokrát pryč. Já nejsem a já nemůžem riadit, nemám DLC. To je bezpečně. A pozit. A kazi kurva. Dobré, dobré, idem. A kazi půjdeš pěšky. Já jsme s tím, dozadu. Pojď se. Nazarko, co ruku? Hello, Tita. Ty vole, já se těším, až se všichni? No, to je tak říká, že si můžeme promotovat. Zapíte se, vole! Ale máme otvorené dvere! Kurva! A šofér, zobral jsi si GPS-ku, že? Ne. Ať si zober z auta, je tam zaznačená mapa. Na mapě je zase zaznačená. To je tam GPS-ka. Tak co kurva jedeme? No bo. Postarého soboru, označil jsem na mapě cestu pri onej prich zábačku. Jakože na mapě nic nevidí. Teda na GPS-ce. Ale... Já si vole, ty jsi zas paspal. Vole, ty máte tu paspal. Jsem vzal. Ale tam nevím, jak to dobře. Ty se pojďte o škole, tady já jsem tady já jsem vás... Ještě raz značím, nechoď po roku, hlavně. Ne,
nevím, jaký by to kanál, vole. Ale to má horka doprava. Takové rovně a jsme v hovně, bo. Není zbytné, takže je takový problém, že jde asi jedeš tam. Nečo máme odpora, ne, vede však, vypadně, to si máme. Je, vole, tak je zavřetý pokud. Jak to mám zahraješ, kurva? Já si teď dostal, vole, jak tam jsme nedojeli. Dar větra, men. No tak, ale nesmíš to vidět. Čím nevím? Zdravo, to je potrvo, co? Takže pobudete se radši. Ale to bude taková hudba. Jako říká hudba, když si uvedím, tak jim možná posadu, ale... Ak vědbujeme piliakom lesíku, to například v zatačkách, tak zastavte, treba mi ještě. No, tak to budeš muset frajere vydržet, bo. Doprava, no. Tady nahoru do boxa. Ano. Počujete toto? Ty vole, proč se tam nalýváš, šulina, nedá na... A ne. Kazuji zase nalývat poháry. Ale bylo to právě, že to nastavili, ale protože nebude. Ale pičo. Na to tady bliká, nic se tady bliká. Zastavme se pozdět. Ty vole, to je musí jít přes horku. Tak krásně je to nějaký rozkopat. Na drobce. Jo, jo. A dolom soboru to doprava. Takže jedeme do toho vzdálení. Ale myslíte, že to... Je to má být leták? To bude vlastně. Určitě, já tam jsou všechny pánky, operátky a to. Ty vole, ve starý soro, ale... Asi králíka, ty kokote. Amo. To je velké. Je to malé, myslím, že... Nebo v kostele, to nevím. V kostele jsem měl říkal. Vystal jsem nevěc, kdy jak to vypadá v hodně. Vypadá si. Ty se ožere. Vyšní víno, že jo, ono to dělá divy. Tak to rád si vyšní. Ty vole, jsem báci, nebo co tam je, ty vole. Dobrý, dobrý, nic. Tichnutý kolo, jedem dál. Tuto v Gorky bude kostel, můžeme tam zastavit na Vecko. What the fuck? Co je, já tam nevidím. Co se děje? Neli, ty vole, motor. Tam nalili... Víte, o tom, tam benzín, naf... jakhle, co jsi to tam nalil, ty vole. Ty vole, to je nafťák, vy blbci, vy jste tam, tam nalil benzín, víš to nafty, vole. Ach, jo, to je zastavili jste výborně. Do prdě. Vole, koukněte se do toho někdo. Kde kalba? Je to druhé vozidlo. Zavolejte Volodovi, vole, že jsme se zdrželi, vole, on tam na nás bude čekat, ty vole. Ale tamhle je kalba, tamhle je to nějaký rozsvícený. Ale borci, pojďte sem, pojďte za mnou. Koukejte. Nevím, jak to je, já tam jdu na mikrofon. To je vlastně jako všichni trdou něco. Ale víte o tom, že jsme v borce, vole, a ne v soboru. A víte, že vole, jsem ztratil jedno rože. A polbery. Tak počkáme na autobus, ne? Ty vole, to se hledá, no. To je sobota, to nejde už nic, ty vole, nočka tady nejde. Varo, určitě pojede, jestli to je kalba nějaká větší, vole, tak musí být, vole, minimálně svůj. Artibus. Vá, hustý barák, ty vole. Chlapci, prehľadávajte, budovy sú tam v Brane. Pojď se mnou. No, máš ha, tak tady asi ne, no.
zvedáte, kurva? Poďte asi tu, to je niečo, nejaký zelený. Tieto svetlá sa mi nepáčia. Nikto doma? Haló? Uva, to je helovická výzdoba pekná. Tady niekto? Veď CZ ta hore. Tady toho je. Tam je kára, no. Kurván, co je to tady kradeš, dali jsme to zpátky. To je moje, nedám. Engine v píč. Hele, puška na, na krbe. Kluci, nerozkrádejte to tady, jdeme na party přece. Tak, lidi. Haló? Tady někdo? Mlku, vrať to tam nahoře. A? Ty vole, co to je za voň, ty vole? To je za zvuk. To je tady, vole, ten plagát. Vara, ale jako jsi šel jenom opravit žigu? Ne, šel ho někam odvíjíst, Váňu. Ale máte ten Intel? Jo, mám. Nikdo není doma, tyjo, to je divný. Je to divný, ty vole, celá ta vesnice je nějaká divná, vole. Gibi, já jsem ještě tam dole našel jednu budovu, kde byly normálně vypravené batožiny na odchod a zbraně a tak, a ľudia nikde. To som si zobral ešte od nás z domu. Aj kutečne vydesil. Ja som sa tam pýtal, či si môžem zobrať. To je Váni, vole, to je to cápa. Kluci, tady sú zbranie, Majku, Majku. V tom kufru je CZ, tady je brokovnice a... Ale kluci, tam tady je Beretta. Našel, nikdo tady není, vole, dovolat se tak nikam nemůžu, signál nemám, vole. Berte. No, tak to je skvělý, vole, jdem na party. Já ho na party tady, neberu, vole, protože ho většinou zapomenu, vole, nebo mu ho někdo ukradne, vole, tak jsem přesto svět. Já presně, já už vždy ztrácám, no. Já nemám signál, prostě nefunguje, ty vole. A tu pod brokovnici asi nevím zobrať. Jo, ale mě to taky nejde. Dal jsi z toho kufru? Ne. Ale, chlapi, netrýváte. Vole, kdo tady vzal tu pušku do píči? Kluci, je tam někde telefon. Třeba ten, co je tady zrovna před tebou. Ale telefon tu není. Do prdele. Vole, kdo z vás vzal tu pušku? Nikdy nic, nikdy nic, všadek. Vole, kluci, jedeme na pár... Dej, no, seru, vole. Ani alkohol tu není. Chce. Počkej, pojďme s tebou, nekocám, počkej, zlozem. Musíme nějak vyřešit to auto, vole, co tady řešíte, vole, byl tady někdo, zjistili jste. No, ty vole, rozkrádají tady věci, ty vole, tenhle má na zádech pušku, tam má nějakou... Jaký SMGčko, ty vole, já se na to můžu vysrat. Ve beru, ty vole, zadarmo, vole. A proč do prdele tady rozkrádáš osobní majetek? Něčí deník, vole. Oheň pálí, co? Pálí. Co jsi zjistil, Mloku? Nějaký údaje, něco? Mloku zjistil, sbírat intely, jak je sbírám. No co tam je napsáno? No vždycky mi to napíše jenom... Intel. Jo. A jakoby... Přečí se to ne... Jo, je to na mapě v informacích. Aha, no. Už to vidím, už to mám, ale to může každý asi, ne? Jo, už to... Jo, přesně tak. Bych chtěl potom nějak přečíst to, až budem na kupě. Jo, dojdeme dolů. Zatím to pozbírejte a... Ale ta brokovnice asi zít nejde, vole. Len piči, vole, já jsem to můžu vysvět, máme jedna party, ne tady... Ale mě tady vemte i ty pistole z toho kufru. Ale tady ještě Beretta u mě. Ale to snad taky vzít nejde. A jo. Já ji teda vzít můžu. Okay. Should you don't say. Jdeme do pepele. Pistolky nejdou vzít. Ale tamhle vzadu už.
to tě tam ještě vzít. A ty máš Majku něco? Ne, nemám. A chceš hodit beretu? To ba to odej. Já to někomu zoberem. Ale zkusím to někdo vyndat tu zbraň, to nejde. Ale nevím, každopádně pojďte dolů. Asi to tam nějak přečteme a... Máš tam ne. Tu beretu jo, Baťohu, když tak. Okej. Okay. Ještě něco mám zobrať nebo toho? Hele, asi ne. Hlavně koukejte po těch intelech, vole. Podle mě možná... Ale 4 máme 4 ze 4, takže asi máme... Jo, jo, já myslím, že to je všechno na ten denní. Takže pojďte dolů, nějak to tam přečte. To je tady bývák, ty vole. Ale ještě úplně hrozně ti šumí. Krák. Jo, už myslel, že mi blbnou sluchátka. Jde tady k ohýnku a... Když tam zase nalez, ty vole, do toho ohně. Je někdo raněný ještě? Jsou všichni fuč, vole. Hele, auto. Mám tady 44, jestli chcete. Teda, gracha. Co to auto? Chcete pistol. Ale, já se do něj nalez, ale... Je to bez sensu. Nejde do něj. Poušel jsem. Ale pojďte sem, ale střepnem tady, přičtem ty intely. Ale jsme tady 4. Birga nevidím, Matkaze nevidím, Pikra nevidím. Išli do lesa a už se nevrátí. Ne, podle mě jsou auta, až to prská ten mikrofon. Jo, ještě víc než předtím. Ale a asi kčiješ ty? Čekej, stůj, soupeř. To nech, není to soupeř. Jo, že tady je zrovna kaluš jak svině, vole, jak jde stál. Ale to je, si tam stoupnu ten, já nevím teď, kde to tam proběh. Já smyslím. Odkaz na Gyberk. Ale máte ještě nějakou zbraň? Soupe? Jo, soupe asi odpojil. Začínají zlobit světla. Hele, tamhle nějaký zelený mužík v lese. Přes cestu. Ty vole! Od auta, zelený mužík, od auta, zelený mužík. Ale našli jsme to nějaký intely. Hodíme tady dřepu ohně a přečtem si to. Okej, okay, tak hlavně vlastně do něj, já jsem si myslel, že to je jako na druhý čas, straně byl zelený mužík nahoře, bacha. Ty vole, už to nehovu, vole. Už má takové. Oh, tam nahoře běhá zelený ale... mužík, vole, v tom lese. Ale ty vole, Majku, ty jsi to viděl, že jo? Ne, já jsem jistě viděl. Do prdele. Hej, tam byl jenom, máte vole, mojí baterku. Vole, nestrašte. Počkej, jako ty jsi to fakt neviděl, jak tam běžel do doleva, doprava, vole, světelkující zelený. Nadejkal se tam ohně, vůbec ho nepostupujte. Jdeme si to přečíst tam. V tom lese. No přes cestu, tam nahoře. Tady vtipka žemloku, tak jsem... Počkej, jako, ale já si nedělám prdel, ty vole, hovada, blbý. Bylo... Já se tam pozrem, bo. Bylo to, jak jsme hráli za ty rusáky a byl tam ten mimozemšťan, jak si se udělal. To je strašná náhoda, Hemloku, to je strašná náhoda, že jsem mluvím tak nabořit, že tam někde v lese běhá mužík. Přesně tak, to je náhodně. Sám vás, jdu si tady sednout, vole, pojďte to někdo přečíst, kdo umí tě aspoň trochu číst, vole. A jak se to otvírá, vole? Oficiálně pasovan na vole našeho grupovýho čichače, jo. No. Každopádně my jsme tam nějaké ty 100 dole našli zbraně, když tam vidíte, nevím, proč tady ty lidi mají zbraně. Jako nedává to smysl, party, že jdeme na party, že už mají lidi tady zbraně, ale... Nedává to smysl, kokos, našli jsme to u kontejneru a predáme to, ty kokos, najdeme vole, nějakého sběrača a budeme mít na chlas. Vole, Las Vegas, vole. No, tak mluvte teda. Já nevím, jak se ani, ani ne, jak se to otvírá. Ale M a intro. Jak? Kill 1. Sada auto. I čídení. Skoro někam, no. V Černerosu se nachází spousta pověstí a bájí. Jo, pardon. Čtete někdo jiný, mně to nejde. Mě blbne mi krák furt. Furt mi hodně blbne. Jak máme číst? Černá až to v informací v mapě, vole. Ale co to může přečíst každý, ne? Máte to rychlejší, ne? Jo. Tak pro ten feel, že jo? A to je odkaz, protože by měla být pro nějakou Tatianu. Zaváňový rozbil žigu, no. Jo, vole, profil má káčka na zále. Ježíš, to predáme, bože, čo sa bojíš? Skujem, počkaj, skriem to. Aha, nejde to skrytnúť.
Já už jenom vidím, jak tady čumíme všichni jenom mapy, vole, přijde nějaký strýda. No právě proto, vole, jsem myslel, že to přečte jeden, že jo? Já, tak já tak to co? Přijde. Tak přijde majitel, no tak... No tak jako banda, vole, ještě jo, tak my jsme si vzali vaše zbraně, vole. A jaké zbraně, nezobrali jsme nikomu nič. Do piči, vole, z toho baráku vykradli tu pušku, vole, ukradli tam nějaký zbraně, hemlok taky něco má na zádech, tak vole, neříkej, že jsme nic neukradli. Ležel v naší pospínce, je z naší misky. Dobre, tak akhle, aspoň je nás viac, no, takže. A když na nás půjde celá vesnice na straně občanů, který jsme tady vydle má. Viděl si tu lidi, já nevím, kde jsou, prosím, lidi, já jsem vypadli někde. Já jsem akorát nechal předseda kolchozu uskladit zbytky věcí. Je tam mají i nějaký zbraně. Jo, přečtěte už. Ale to nepřečtem, to je dlouhý. Tak smařenu. Nic, abych šel do, na kopec vraku, už jsme tady všichni, je to nejblíž. No, ale hlavně z týchto denníkov si na to zvedáme o někom, ktorý žije na severe od Gorky v lese a je tam nejaká malá osada ešte jižne od Gorky. Od nás. No bych se teda na to vysílal, jo, na tu party. Já teda tak. A máš čím? To dole pri kravině by mal být nějaká budova, kde by mal být zbraně, které tam asi nechali. Zbraně. Kravině je dole nižší. Tady nad náma, ne? Ne, kravině nižší. Kravině tady je to tímto prostě smerom. Zbraně chodit nebudem, že jo? My potřebujeme najít nějaký lidi. Pokos, ale keď si nájdeš zbraně, tak víme predať a budeme mít na hlas. Ale... Jak poslouchám ten Dark Ambient a... Oh. Tak asi půjde na tu party, ne? Pěšky aspoň. Asi ano. A máme jak? Nemáme jak. Tak půjde říkám pěšky. Tak půjdem pěšky a podívám se do toho altaru zrovna. Tam má být nějaká ta stará vesnice, ne? Tak se aspoň podíváme tam. Pustil tu MP3, ty vole. Pozrite sa na mapu, kto máte. A mám mapu. Co, tak... Jdeme, no, ne, tak... Do další vesnice a zjistí, jestli tam není někdo, vole, kdo by nám zařídil auto, vole. Kamo, další vesnice až nový soubor, čo máme... No, tak půjdeme rovnou na party, auto tady necháme a zítra to otáhne. Ježíš. Co seš volal, jiný prasa? Smíra. Co to je? Já jsem neměl chvastat, vole. Já jsem asi neměl chvastat, vole. Nikdy nikomu nezabere drogy, vole. Já jsem to viděl. Hemloku, to bylo duch do piče, či čo to bylo? Modrej mužík, vole, v rohu u kostela, vole, na hřbitově. Má objevovat skříp od tanku a podobně, tak si dejte bacha. A nějaký lovec tady prej má chodit, ne? Jo, něco trčet. A my jsme se tady všichni přečíst, že jo, vole, hovada. Jako já jsem se dostal, vole, ke třetímu, než se všichni chtěli to, vole, že tam je popsáno, vole, co máme dělat, jo? No, máš jedno je severozápadně. Ty krávo, já jsem se ho lajk do prdele. Odem. Na toho zeleného mužíka taky vidím. To, on byl modrý, je zelený. No ale na odemhle se byl zelený. Ne, Dementi, kdybyste neběželi, vole, tak se tady potkali, vole, modrýho panáčka, který tady lítal kolem nás teď, vole, Dementi. Ty jsme ho potkali. Ale ty vole, Atka si na mě dejknul, já si to nedokážu nějak vysvětlit, vole. Pojďte volkovat, bro. Ale, soupe? Ano. A tady tím směrem, tak by mělo být nejspíš brakoviště, pokud jsem správně pochopil. Jo, ano, kopec najdeme brak. Tam, najdeme tam asi motor do auta, doufám, ale poskladáme, pojďme se pozrieť. No, něco do auta.
Zajímavá pověst je kolem toho kopce vraku. Povídej. Jaká je ta pověst? O třech tankistech, co se tady jako dříva věc za nějaký války, že jo, proti Černorusy střetli v tanku s černoruským tankem. Dostali smrtelný zásah a stihli utíct. No a jakoby na jejich památku, tak že jo, tam byl udělaný pomník. Byl něco v tom stylu. A pak tam vzniklo vrakoviště, že jo, takže teď je tam poslední dobou slyšet různý vzdálený boj tanků, skřípání pásu a podobně. Cože? To jsou pověry, vole, tady žijeme kolik let, tady chodí, vole. Jo, taky jsem o tom nikdy neslyšel, ale ty vole. A jestli přijde ten majitel. To jsou drby. Jestli ten majitel, který bude pěkně nasraný, vole. No, tak k té první pověsti o tom lovci, vzhledem k tomu, že je úplně. Tak to brzo poznáme, vole. Počuji si to bylo. Ty krávo, já to slyšel. Co to bylo? No. Já si dozvěděl, zase Hemlock dělá sračku. Ale píču, vole. Ty hrušky do píči, jdeme dál. To bylo nějaký dítě, vole, nebo co? Já si dozvěděl efekty, vole. To je skvělý. My precious. Vážně se zvedá mlha do píči, pak jo, zvedá, já nezůstal doma, vole. A mě nefunguje baterka, nevím si ho hýbat. Slyšeli jste tvoje psa? Ne. Aha. Vole, ty dva dají slyšiny, vole. Vole. Já si baterku nevím normálně dát pět třeba. Ty jsi fakt světej, ty vole. Svítíš si ho dost. Ale světí mi to len do ksichtu, víš. No tak se na ní nedívejš. To si povedal. Kazi už nechlastej, vole. Je si moja máma, kurva. Za to jdeme na party, aby jsme se ožali. A čo keď som začal skorej? Baterku do ksichtu, vole. To je hrozné toto. Vyrgu, máš ještě něco? Já jsem z dlouho nepil vodku. Hele, něco jsem nechal v autě, ale jako víš to nebudu to dát sebou. Ale toho, to by bylo taky vědět, že jo? Tam se zjistíme, že nám jede taky víc. No, ty jsi zobral tu pištol, alebo nie? Ale nemám. To máte tu pištol. Ne, slyšíte to? Ne, počkat. Tak, ty jsi nezobral tu pištol nahodou. Já nejdu poslední, vole. Mám tu pištol, ale batohu. Dobre, viem ti tam dať ešte jednu z jeden zásob, ktorý mi ostal u mňa. Okay. Ak sa tam zmestí, počkaj. Ja také nejdu poslední, vole, srdová. Nejdu poslední do piči! Jo. Běžte, já jdu poslední, vole. Já půjdu se soupem, vole, vy hovno. Ale to nie je do tej Merity, ale okej. Prečo tak bežia? Vole, z mojej kvéry, vole, a z mojej holky, vole. Ale tam je věž toho tanku, ty vole, asi, ne? Jo, tam je ten tank. Co to, ty vole? Jo, je toto. To je to prečo to svieti na červeno? Ja? Není proč nám prvníka baterka, svietím si chtěla zelené chvíli. Ahoj, je to niekto? Ahoj. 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 Ahoj.
přidávám. Jo. To byly... Ale... Slyšeli jste to kašlaň? To bylo? To boli duchovia, podľa mňa, fakt, takže, alebo niekto si z nás našli lekarničku, dal som. Do prdele, tohle bude pruser, ty vole, videli ste pátek 13. od prdele, to ne, ty vole. A na to si prdele, však mají byť 80 let mrtvý, kurva, jaký tankisti vyjebaný. Hlavne, do prdele. Kybirku, seš pohodne, tebe kousne, nebo co se stalo, vole? Kousnul ten parchant. Ja taky do ruky, a do nohy. Ty vole. Ale co se tady kurva děje, ale já navrhuji vrátit se k autu a prostě jít do prdele, vole, trát na to, vole. Nenašli si někdo SA zásobníky náhodou, nezobrali jste jich? Vole, hoši, tohle je nějaký divný, vole, tohle se mi jo, nějak nelíbí. Jo, zase vůdu, já na to steru, vole. První, vole, nějaký blikající a potřebuje někdo AKčko. Červeně svítící tanga, nějací tři buzeranti, já mám vole. SAčko, já mám SAčko. No, já mám těž, já mám tři zásobníky. Ale já mám aj zbraň SA. No, já mám těž, a čo? Dobře, zdá se mi to, nebo tamto město, ty vole, vypadá celkem na srak. Mikro, potřebuje zbraň? To jsem já, vole, taky kousl, tak město. Trochu je mi blbě. Mikro, zober si zbraň. To je altár, toto je altár. A dám ti jakačko. Ty vole. Ale musíme, je na zemi. Musíme sehnat doktora, vole, Gibirkovi je nějak špatně ten hajzlo kousl. A mám pro něj 7,62, doktor, jo? Prdě, ty vole, jsi normální, prostě. Bůh ví, co to bylo za, vole, za čuráky. Máš nějaký kurý pod očima, vole. Ale jak chlapci, jinak tam to... Je není dobře, tyhle, co to bylo za feťáka do píči. To tam je to nějaký rozjebaný. Ale jak je to na tom kopci, tamhle to, tak to je kostel, kde jejich farář se prej nějakýho dne prostě vedle postavili hospodu a on se nějakýho, mu to jeblo. Začal se ožírat a pak to celý podpálil, vole. A schořilo to tam úplně všechno. Kde? Že? Nahoře na kopci. A proti na kopci, jako koze jsou. Altar, že? Jo. Vole, už nikdy sem nejedu, vole, skurvená černá růz, vole, běba, skurvenej turista, vole. Tam a asi... ještě tady je osada a les, jo, jako... Tak půjdem asi do toho lesa, to je nevím, jestli chci prověřovat všechny, vole, ty povídky. Jistě, že chci. Ty vole, mě není dobře, mě nějak kluče srdce silně. Dej mi pár nábojů do brkovnice a půjdu klidně. Já vidím mázle, pánové, mě se trošku... Je taky kousl ten pár. A do vaší stranou. Mám za sebou nějaký lékařský výcvik, mám lékařský výcvik. Co to bylo? Nevím, či bych to neoblížil. Slyšeli jste tu do píči? Ty vole, Gibirkovi je prostě blbě, pojďte, vole, musíme jít, vole, najít. Tak jdeme zpátky, tak a nepůjdem do té osady? Musíme mohli nějak doktora sehnat do prdele, vole. Vole. Je blbě. Ale běžte s Kibirkem vzadu a my půjdeme vpředu. Fuck you, vole. Vole. Užij mikro, můžeš jít vzadu. Vole, kam si řek? Kibirku, pojď, vole, půjdeme srnat, vole, to dáš. Ale tak do té osady tam si opravdu ne? Tam to zkusíme. Tam jdeme pomoc, vole. Kdyby ti bylo velmi zle, mám lékárničku a můžem ti něco zkusit. Ale to záleží, kam chcete, jako jestli do další vesnice nebo jak. Já nevím, Kibirkovi je blbě, vole. Vole. Napsaný, že jsou lidi, ne, kurva, kam a osadě, že jsou lidi? To tě! Nikdo nezbyl, vole. Aha, tak to jsme píči. A to samý tamhle nahoře, vole. Na něm přijde, že tady nikdo není vůbec, je tady postavený, vole. A v lese chodí údajně nějaký ten lovec, vole, nebo co? Tam by som nechcel jíst. Co pověstí jenom, tady to bude nějaký nafetovatní buzeranti. Jo, ale pořád jsme je zabili, vole. A Kibirk z nich bude mít sračku, vole. Ale mě fakt není dobře. Není mu dobře, vole, vždy nějaký úplně vyprdlej, vole. Ale tak to vem na ten altár, na ten kopec. Jde mu flašu vody a vodky a bude pohodě. To. To mi pomůže. To by to nesměl odkaz vypít, vole, po cestě. Ale pojďme, kluci, mě fakt není dobře. Ještě. Co, jdem na ten? Do prdele, jinak tu střebu, ty vole, museli slyšet, vole, až v souboru, do prdele. Jo, ty vole, rychle, protože jsem přijel nějaký fíklové. Právě, já si myslím, že to budeme to už měli nahlásit, jak byla někoho potkáme, tak budeme no, říct. To musíme to říct, vole, a co mu řekl? Přiběhli divní lidi, vole, sebrali jsme kradený zbraně a postřílili jsme. Co, chceš to ututlat, necháme je tady ležet, stejně na to někdo přijde, vole. Jo, vole, vypadem od sebe, budem doufat, že někdo nepřijde. Stačí, že nejde, ten debil. Vole, na druhé straně, vlevo, na začátku lesa, tam něco svítí. Ne, nevidím. Náma vlevo, úplně na horizontu. Já uvidím, to bude hvězda asi. Ne, hejbe se to. Jenom vpravo se mi zdá. Tak je
Nějaká to bude hřbina, padající hvězda, vole. To bude padající hvězda. Ale tam byly křížky, jo, na začátku toho lesa, přímo před náma. To budou ty ty, že jo, to budou ty tak jistí, že jo. Říkalo, že právě tam byly jako pohřbený a to a... A děky by mě vydal ode mě, vole. Ty vole, já fakt vidím rozmazaně. Ty vole, to je fakt kůpec, já to viděl. Ty vole, já jsem ho zahrzil až v krku, jako... Až v krku? Mal ho až v krku. Ale, koukejte, horizont, před náma. Vidíte ho? Do píči. Jo, vidím ho. Modrej mužíček. What the fuck? Fuck? Já to nevidím, vole, nechci to vidět. A ten foťák, já si ho jdu vyblízknout. Ale na to ser, pará. Tam neukazuje, jak to je. Ale, vidí k nám. Taky ufoní? Já tam nejdu, já se bojím. Ale na poprvý nám nic neudělalo, vole, musíme doufat, že stejně dobrá kají na podruhý, vole. Oh. Ale je to Halloween, to nějací lidi si dělají prdel, vole. Jo, ale já si nějaký čuráci na vrakovišti, že? Ti byli taky vtipný jako je prdel. Taká setovaná partička. Ale vidíte ho někdo? No. Ty vole, Gibirgu, vole. Birgu jdu od tebe, ty vole, nebo od tebe. Kontrolujte ho někdo, já půjdu s Gibirgem a se sotem vzadu. Já se vzadu s ním, Gibirgu, pojďte. Musíme, ty vole, jdu doktorovi, vole, protože tohle je fakt na hovno, vole. Jako pošli, vole. Já prdel, ale najednou zmizel, vole. Tady to je tak zmizel, a i přeší, ty vole, v tý gorce, vole. Hej, jestli si z nás někdo dělá prdel, tak si dělá fakt dobře, ty vole, ale. Yeah. Jenom jí bylo soufl, někdo stojí za tebou, někdo stojí za tebou, já se otočím na more. Chá, vole, aby tu nebylo víc těch nafetovačů, když je to tam vypálený, ty vole. To tam vidíš, Atkazy. Kurva, ty debil. Mentál. Jenže na půl to dělám, já na půl to postavím. Ale ty vole, světlo, tam někdo může být. Neukazuj tam tou píčovinou. Nejdu poslední, nejdu poslední! Proč mám taký blbý pocit, když tím... Proč mám taky blbý pocit? Vidíte tu posranou nohu? Ty vole. Utíkejte, vole, přijdejte, kurva, ta mlha nás dohání, vole, makejte. Makejte, ta mlha, vole, Gibirgu, prostě poslední síly. Kroděle, ty krok. Já už nemůžu. Ty vole, tohle není pěkný, vole. Tohle se neděje jenom tak z prdele. Ne, to ne, vole, starý se večerej úplně weird, vole. To píči, vole, kurve na Halloween. To není Halloween, vole, to je boží trest, za to jste se málo modlili, vole. Já chci jít na party, ne po lese běhat. Já taky nechci, vole. Taky jsem chtěl čiky briky, vole. Klasná tánem. Proč vlastně, kurva, běžíme do kopce? Dobrá otázka, Gibriku, pojď, vole, to dáš. My jsme viděli v okolí. Kde vlastně jsme, co tady dělám? Vole, chlastá. Vole, se nám auto, vole, jedem. Se přebral, píči, co zase je, vole. Protože ještě skoro nic nepil, tak je nějaký mod, ty vole. Ale je tady zbytok, jo, tak kdyby něco vpravo, tak já jdu radši doleva. Tak na to chce, vole. Ale já bych říct, že vzhledem k tomu, jak to vypadá před náma, jako jeden velký zbytok. Tak drguji ode mě. Ale vole, buďte kamaráčtí, vole, kamaráčtí, vole, se tady za něj, ty vole, něco kouslou, vole. Usil ho nějaký svetovaný buzerant, vole, a víš, že si, vole... No nejlepší bylo, že hlavně ty rampiči, co brali kvéry, vole, tak tam zdrhali, vole, šulíni, vole, bez kluby, vole. Já jsem dva zabil, soupeř. Ty jsi jedinej, vole. No dovol. Zabil dva lidi, vole. Já jsem to neviděl. Co to kurva je?
Ježíš, cílili jsme do něj všichni, vole, tak to sklid, ty. Někdo běží, je tady někdo. Je co? Kde, kurva? Nějakej výrnou napravo, vole. Někdo nám možná pomůže tady. Ne. No tady nám nepomůže. Promiňte, pane. Kurva. Ten nám nepomůže. Ten ti pomůže, tak možná ten zbytovo. Dělej, vypadním ho tam, tak nespoň tam. To je, ty co rozcílej? Rozcílej, co se děje? Dupričli. Ne, Gibir, ne, Gibir, Gibirku, pojď vyrnu nás. Kurva, co to je, vole? Ale pojďte sem, pojďte sem, zůstaňte u sebe. Držte se u sebe, kurva, držte se u sebe. To fakt nechci riskovat, vole, aby přišel ke mně, vole. Se, vole, všude, aby v nějakej píču zase světla nevyběhl ze zádu, vole. Protože mu postavili vedle toho hospodu, vole, tenhle kněz, vole. To není pes, vole, to není. Čau, čau, pes. Jako myslíš, že jsem střílel, vole. Gibirku, ty proč bléš, vole? Cože? Ty vole. To je prdače. Ten Gibirk začíná být pak horší a horší, vole. Vrgu. Jdeme se na mě, posvíte někdo na Gibirka. Tady je Gibir. Ej kurva, tam to běželo, doleva. Tam něco běželo, já jsem to viděl. Uži, vzpomeňte si na Airsoft, jak hráváme. Utvořte kruhovku. Kde jsou všichni ostatní? Kruhovku, kde jsi? Vole, Gibirku, já jsem vždycky leknu, vole. Co děje? Uži, vzpomeňte si na Airsoft, vole. Kruhovky, vole, ty by toukla zdar, vole, tady nejde, tady nebudu. Ty čuráci, vole, neutíkejte nikam, kurva, skapete sami, vole. Jdem, jdem, tak zdráme s nima, pojďte. Jdeme, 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 zdrajte něco běží, zdrajte něco běží. Zdrajte kurva! Zdrajte! Ne, udělá! Musí být doleva, musí být doleva. Zostáte Gibirkovi nohy, vole, jdou po něm. Já jdu na stranou party, vole, já nechci. Ty vole, běží, běží, běží. To je pičo! Zdrajte! Tohle má dceru, kurva, co to dělá? Kurva! Kurva! Ty vole! Tři municí, leží jich víc. Kurva, vole, soupu dostal. Ty vole, on soupu vydal pěstí, soupě dole. Ale nikdo asi jí nevzal tu lékárničku, co? Já ji mám, já ji mám. Já mám lékárňu. Ale já bych řekl, že jo, dobrý. Mám lékárňu. Ale hlavně bych řekl, jako, že za náma někdo jde, ale jako nechci mate check, ale... Já nemám žádný náboj, já nechci nic. No, hemloku. Ale běží, běží. Já to běží. Vidím asi na... Běží, běží. Zvedejte ho rychle, kurva. Asi názdou vyhodit štamgasti. Ty jsme jim zabili šéfa, vo. Vy to můžu štamgasti, kurva. Měli zvednout, ale zvedněte ho. Má veda ty věci. A go tady nechce, jako já tady nebudu. Až můžem. Kurva, co to je, vole? Vedněte ho. Zbíjám sopa. Všetko mám mykej. Tak makej, vole. Zdráme, zdráme, vole. Jo, ještě mikro, mikro, zoberte mikro někdo. Ale dobrý, je čas, jsou mrtví. Je čas. Dobrý. Ty vole, ten hajdu mě na to, ty vole. Beru hlavu. Jo, ruka. Pistole. Ej, nemáte někdo náboj do AKSka. Vydrž, dám, já mám možná. Já nemám ani jeden zásobník nemám. Počkej. Jo, ty vole, to jsem tam asi jedno. Dává ruka. Okej. Co si tam půjde tehle zásob, co je na zem. Ale ty stále vezmíte. Jdi tam. Jo, daj. A mě do prdele, jak jste se rozutekli, vole, tak prostě na hou. Dobrý, můžu fakt kárnout. Jo, bum. Gibirk nám to
vole, co to kurva bylo? Vy jste trefili Sbirku. Tady děje, mě to kurva. Tě pokusal do zadku. To něco jde. Sbirk je mrtvej, vole. Aká, tam co je? Sbirk je mrtvej, ty vole. Ty vole. Já na něj jdeme. Univerz, to se vyplatil. Teď jak mu bylo špatně, ty vole. Ej, ale co se stalo, Rupert? Kdo nechce, on prostě upad. Tam jde další, co se děje? Píč. No prdele, to... Ještě jim na hlavu. Fuck. Co to je? Bacha! Aaaa, kol jsem nedal nohy. What the fuck? Kurva, nemůžu chodit v vrci. To se tady do prdele, do mikro. Kde? Počkej, stoj. Já mám lékařnicku. Ty vole, už já. Aaaa, mě nějak. Ale kdo to tady ještě kašlo? Dobře, jak Gibirko, já ne, teď někdo kašlo. Já kašlo. Musíme rychle k doktorovi, vole, tohle je fakt na hovno, vole, mikro taky kašle, vole, Gibirk je mrtvej. Já se fakt... Ty vole, zase modrý mužík, vole. Je to vtek. Vlevo něco, vole, tam. Už mi srdce... Ale vole, já nevím jak vy hoši, ale jako já jsem na tom munici na štíru, no. Já jsem z munici na pětku, nemám vůbec nic, vole. Ale co máte, má někdo FNX, FNko? Pistoli? Já ne, vole. Mám gracha. Mám nějaké náboje, pokud mi někdo chcel. Čo? Mám náboje. Čo? No, to je různě. Kurva, už je mikro, vole, dole. Mikro se odpojilo. Pozor. Ještě, běžte tady... od něj, vole, za chvíli se zvedne, nečajte na... Za chvíli se zvedne. Mikro se odpojil, vole, ten se nezvedl. Mikro se odpojil. No to je jedno, ale on kašlal. Ale je tady uzina na zemi. U něj. Vemte si někdo. Rychle, vole, jdeme do prdele. Ach jo. Jdeme to projít, myslíš, že tam nic nebude? Já nevím vůbec. Vůbec nám to... Jdem. Tak dobrý, pojďme. Pak musíme... Jdeme někdo ten... Ten více dělá. No hlavně kašle, čurák. Já mám rýmu. Jsi zdrám? Jdeme, jdeme. Majku, pojď. Jo, jo. Ale chcete čeknout ještě ten les? Ale nevím, Kyrku. Tam zase všichni zdrhli. Nevím, ale pěkně s tím serou. Hele, kam zas běžíte, kurva? A ty. No, to chtěli tady prolídnout. No jo, ale počkej, vole, řeknu něco, my jsme to třeba nevěděli, vole, zač. Jedno světlo se hejbe před kostelem. Ne, světluška, vole. To je hezky modrá. Červený vpravo taky. Jo, co to tam bliká vzadu, spíš vole mi řeknu. To spíš vole. Hele, kluci, já asi brzo umřu. Vole, takový řeči na něj, kurva, hemoku. Jo, no, to jsou debilní keci. Jakože vidím světlo na konci tunelu, buší mi srdce jako svině. Kdo nemá vůbec žádnou zbraň? Nebo málo munice, nebo něco? Ty vole, takhle nemluvím, loku, já tě nenávidím, vole, ty to přežiješ, vole. Ne, já mám totiž jakoby ještě jednu zbraň v baťohu, tak jako, tak o tom jde. Máte někdo, jakoby nemáte někdo dlouhou zbraň? Jo, ty máš. Já mám. Ale, nevím, jestli chci sledovat. Ale, chlapi, jdete za náma. Máme jít asi za tou světluškou, víš? Jop. Já nevím, jestli je to zrovna dobrý nápad.
O, chceš tady zůstat, když jsi viděl, co se tady objevilo? Ale vole, je to dobrý znamení, vole, pojďme za ní, vole. No pojďme za ní, Franku, a jdeš tam sám, vole. Nejdu nikam, vole, tady, čí, já jsem tu. Ale před náma je nějaká další. Kurva, tady je nějaká cestička, ne, kurva? Time, God, you levo taky, na cestě. Dark time. Já jdu po cestě, nevím jak já jdu po cestě, já jdu les, ale jdu. Do prdele, za straně, už what the fuck. Ale vlevo tak něco bliká, na horizontu. Hejbe se to, vole, dojím za tím, kurva. A rozsvíťte baterky, ať aspoň vidíme, vole, kde kdo je, kdo máte teda. Nemůžu mám ruce ale někdo mohl držet kver, vole, aby to nebylo, vole. Mloku! Ale ještě se hejbu, kašlu, takže ještě je to dobrý. Ale víte... Ach jo. To je posraný večer, vole. To mohla být takovej perfektní mejdán, ty vada, oni a někdo nám to tak pěkně poděl. To prostě úplně hajzlu, vole. Vole, Gibirku, ty vole, ještě jednou napíšeš někomu a zabiju tě. Zastřelili kurva našeho kámoše. Hele, těm světuskám nějak začalo jebat, ale všem, ty vole. Ale tam je mužík před nami. Jo, ten modrý. Ale ten nám zatím neublížil, vole. Já se zeptám, chceme jít za nima, nebo chceme jít do nějaký tý osady a tak čeknout ten zbytek? Ale stojte, stojte, nebo zdravím! Já jsem mu hovoril, že stojte, nebo zdravím. Víš ty vole, že si právě teďka nastavil všechny ty posraný světlušky, vo. Jo. Ostatně, že já si jsem hovoril. Jo, super. Já to jenom do tý osady. To je prásk, je volno. Teď já jsem si teď nastavil na všechny mimozemšťany, kteří tady jsou, ty vole. Ne, ale že jsem křičel, stoj nebo strelí, mám utěká na mě. To bys tě nerozuměl, vole. Ale... Jde přes tebe, jdem. Kluci, půjdem na tu osadu se podívat. Jo, jdem. Kirk to ví, já nevím, který si jde. Jako řekl bych, abyste mi zkusili dát lékárničku. Co to je tady, vole? To je mikro, vole. Vole, dementi, ty vole, jsem se lek. Mělo strašně blbě, ale už jsem okej. Máte nějakou pistoli nebo něco? Jo, mikro, jo. Ale já hodím ti, jo, nehodím ti to. Hodím ti to tady přímo se tebe, jo, nějak. Ještě nám doteď chtěli, já jsem se lekl. Tak dementi, vole. Dement. Chtěli, vole, všichni světlušky pomoct, ale hodím ti to přímo se tebe, jo. Jo, až tady MP7 přímo před sebou. Až někde tady přímo, svítím na to. Máš to? Ale kluci, já jsem se tam zvedl. No něco z tebe zvedl, stalo. Proč mám díru v hlavě? Ale ne, hele, teď na to přímo, přímo na to koukám teď. Jako, ty co tu robíš? Ej, proč mám díru v hlavě? Až to? Ještě zásobník by to měl být. Jo, já to vidím. A ty lidi budu ti vysvětlit, kurva, někdy jindy, vole, ale už asi dokonce života budu muset nosit čeky, vole. A mikro, potřebuješ TT-33? Já jsem tam zvedl zásobník TT-33. Ale Gibirku, teď to neřeš, vole, vysvětlit mi, vysvětlit. Pozri se do batohu mojho, či nemáš tam zásobník. Dobře. Takhle, aha. Jaku veďte to, vole, do prdele, jdeme. Jdeme, ale TT-33 nepotřebuji. To je kurva! Vloku. Vůbec stalo. Támhle někdo chodí, vole, vzadu. Pojďte, nepokračujte, vole. Serte na to, jdeme, tam někdo byl, vole. Nechodí, ono to běží, děje. Ale za chvilku umřeš. I to je tak hnusný, když to běží za tebou, fuj. To je tady za bludičku. Kurva! Pozor, zabíci! Fuck. Běžte vzádek tomu někde, vole. Co je to zombík? Já nevím, nějaký divný, nafetovaný lidi, vole. Teď pravo... Já doufám, že celý tenhle skurvenej helou... Já nejte, nezastavte, nečujte tam, nebo určitě. Světluškách, ne? Tady držte se vlevo. Světluškách, kurvo. Vlevo, mikro, pojď. No piči, hemloku. Kurva. Prvnosti tady si lehni, vole, a zůstaň. Birgu, vole, u mě to dělá, vole, to, že jsem rafnutej, vole, ty to děláš schválně, vole, demente, vole. Hele, tady nějaký kurva vlevo!
Pojďte za žlutou baterkou, dělejte. A jestli se tady objeví ještě jiná žlutá baterka, jak je to v prdě. Jirku, jsi to ty vlevo. Jo, jsi to ty vlevo. Jsem ti dal, já jsem vpravo, vole. Nepredávaš vydávať taký zvuk, tak sa budem báť a mám pištol. Jirku, veď to ty víš, asi kvůli vole. Jdu furt, po směru. Furt tímhle směrem, jak běžím. Já? Jo. Ty kráso, ty kráso. Hele, jako se já pak asi budu zrůpnu. Ale vole, když já hodnou hlavu zakopne, tak automaticky pustil to hlavu. No není no, já jsem to dělal hlavně, když jsem byl kousnutej, víš, jako abych to doplnil. Ne vole, Atka s nikom protřelovat hlavu nebude, vole. Kazi, uklidni se, sakra. Prečo som zase témou? Ja som kúpil, ty kokos. už nemusíme bežiť, ja už ešte že užu, vole. Už žral, vole, do nutky předtím, vole. Kurva, tak se poser, vole, ale musíme bežiť. No, tak to kto ja zastavím. To udělal, kurva. To byl kurva, kdo? To? Dělejte, pojďte za Kirkem. Pojďte do piči, nezastavujte. Ale jen vám řeknu, že jestli tady bude někdo nepřátelský, tak ho nerozeznám od vás, jo? Protože jelikož vidím úplný hovnu. Tak kašle, hele. To je ranní chřipka, víš co? Ranní chřipka, ty vole. Někdo má ranního stojáka, hemlok má ranní. To je pohlavní nemoc. Je to, že to je taková debilní náhoda, že... Po takovémto čase jsme mali jebať mladého... No, to je dost blbá, no. ...teenagerky v tom klube, ty koko, sobore, a ne? Teenagerky, ty vole, ty koko. A teď se tu jebeš lesem a naháním ty feťáci, super, vole. A do píče. Ty jsi to vyhrál, vole. Já teď ti nevidím. Ty vole. Tohle vidět, tamhle vpravo v těch stromech, kde vidět. Když slyším, vole, jak Hemlock kašle, vole, tak to bych chtěl, vole, stíkat někam úplně jinam, vole. To je úplně hustě udělat, ty vole. A ne vedle toho utíla, vole. Ty vole. Ty se směješ a kašleš najednou, vole. Ne, ne. Ty multimediální, vole. Ale bude muset lesem. Ale bude muset být sem, pojď se, ty se být sem. Tak ale půjdem jenom polná, já nebudem běhat, jsi spolu. Já to zvláně nechtělám. Má tady kvůli jak svině. Schválně, nikdo nedrží baterku v ruce, já jdu v lese. Ole, 9 FPS. Kopni si dohled. Nevím jak to, ale tohle je to... What the fuck? Hemlock upad! Epiči, Hemlock upad! Že? Hemlock upad! Ale co se předtím stalo s Gibirgem, vole? Jo, odstupte jen jeho. Oši, bezbolestná, já musím, vole. Ty vole. Ty by se zvedat neměl, vole. No, ty bys úplně jistý nebyl, vole. No. Poberte ho a jdeme, vole, prostě srát to, vole. Šo, pobírám, vole. Počkej, z pištoho, teda jsem mu zobral zásobník do pištole. Kibe, ono potřeboval by som to. Kurva! To bylo, držte bytky. Tiber, kohož? Tiber, kurva, jsem zvedl ten tým! Hek. Tiber. Ale. Zobral si z jeho podpoli náboje do pištole, nie? Jo. Daj ich prosím ťa na zem. Krvácí. Atkaz, keď chceš niečo od neho, zober si zo mňa.
Kurva, kdo to je? Ne! Já za to počujem niečo. Utíkej se, vole! On jde v tak! Utekajte, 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 nevím, čo sa to deje. Vole, čo to je? Máš nejaké veci u seba? Áno. Bude potom, keď budeme v bezpečí. To tady je posled, já se nejde podívat. Hemlokovi se rozešla hlava nějak, nevím. Na všechny směry, vole. Zbrali jste mu aspoň zbraň? Jo. Nemusel mu nic, vole. Kráč, škoda, že nemáš esáčko. Do prďa. Neutíkejte od sebe. Pojďte kurva, nestůjte tam nahoře, vole. Můžeme. Ano, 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 sorry. Kdo mě to žlutý světlo? Já ho rozsvítím. Na. Mám doteka. Nezastavíte tak se, vole. Za ty to nechme, když jsem ho přece nabil. Jak mě hryzol nikoho. Ne, ne, ne. Ale ne. Hele, tamhle jako někdo běží, vole. A vypadá celkem normálně. To, to vypadalo jemlom, ale serem na to, jdeme. Jdeme, jdeme, jdeme. Jdeme do toho podělanýho lesa s tou podělanou nohou. Někdo tam běží, ale. Drží v ruce pistoli. Ne, nedrží pistoli. Tam někdo je, vole. Pozor, někdo běží, vole. Někdo vole, je tam někdo. Jo, někdo tam běží. Jo, a háží rukama, dí. Pozor, jo, pozor na tuhle. Hej, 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 někdo, někdo běží, někdo běží. To já nebo trelím. Ne, neslyší tě, vole, ještě. Že by? Má baterku. Má zbraň. Má zbraň a baterku. K němu, pojďme k němu. Pojďme k němu. Kirku? Kirku, někdo s baterkou, ale on asi tam pojďte. Halo, halo. Chceme doběhnout k nám, ne? To je pravda. Ve víc jsem viděl, jak se ti rozprskla hlava, vole. No, to je hemlo. Vole, hned jak jsem se probudil, tak jsem slyšel, jak jste mi tam poslali tu jednu do hlavy, vole. Hovada. No, vole, je mi to úplně jasný. Je dobrý, je hemlo. Já jsem po nikom nestrelil, ty kokos, čo? Já mě to tak jedná taky díru v hlavě, jo. Klid, klid, vole, klidu, klidu, vole, jdeme, jdeme. Prvnoku, ty už máš taky díru v hlavě. Jo, už mám taky díru v hlavě. Mám další je to, je to nějaký zaskanej sen, vole, nebo jedinělej spánek, vole, nevím, co to je, vole, ale seru na to. Vole, jaký virgu, ty vole. Já si zvonou zatkal. Co mu teda zatkaz? Zatkazy, vole. Koleduj si o to, že někdo ustřelí hlavu, vole. To tu gibirka šlo. Teď si to dělal, ty vole, já tě vidím. Cíla od někdo. Už začíná hlavu. Já to vidím dost pěknou hlavu. A do prd. Nevím, ale já buďte u sebe, buďte u sebe, spomeňte se. Ale zase se rozbíháte a jdete tím největším hovnem, který můžeme jít, ty vole. Tak teďka si jdeš poslední. Já vůbec chceme jít. Já nevím, tady je nějaký kemp nebo něco. Tady někde v údolí by měla být ta. Ale nahoďte chůzi, nahoďte se po, chůzi. Nahoďte se pohromadě. Hoďte chůzi všichni. Ok, koukám doleva. A je ready, pánové. Jo, minimálně s přeženým klérem. A je ready s baterkou, no. A je ready s baterkou, ty. Vole, já ho zastřelím. Kurva, Gibirku, vole. Gibirku, přestaneš. Já jsem blbě dejchám. Já píču, vole. Tu dám další díru na dejchání, vole. Jo. Ej, možná to se nehodilo. Třeba konečně přestaneš, vole, vydávat tady ty pazuky, jo. Tam je posraný a strašný. Ty vole! Někdo se posral, vole! No to čo bylo? Ty kráva zelek jak svině. Nevím co to bylo, ale tu chvíli mi vykočilo. Ještě vole, nechce se mu to prdele, čuste Kyrka vole, teď to ztratili vole. Dobro, další hovno. Vole, držte se pohromadě kurva, jako já nebudu čekat vole. Toto je jako kdyby někdo házal po nás kameně, máte se na pozore. Někdo po tobě hází hovno vole, teď. Hovno. Ty jsou posrati. Vole, ale no tak. Do piče se selek, dohaj z lusou, sorry, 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 mám děru v hlavě. Jsem dobrý, nejsem dobrý, mám děru v hlavě. Ale když se na to podívám, tak nikde nic nemá, všechno je v pohodě, pojď. Ale
Dejte mu jednu lékár. Já mám u sebe lékár, jo. Uuu, já jsem se lék. Nehebej se, nehebej se. Volá, my tu stojíme, vole, terče. Ne, ty vole. Jaký terče porazí, to nestřílí, vole. Ještě, ale padaj tady hopta, vole, jdeme. Ještě. To je nějaká kuša, chalani, pojďme, pojďme. To není kuša, zní jak, vole, kdyby někdo trval na stole. Já zní jak, kdyby někdo trhal maso, to máte pravdu. Jdeme zvlášť. Ale... To je kurva. Tam někdo běžel, bo, někdo tam běžel napravo. Cože? Cože? Doprava bude. No. Je. Tady někde, vole, ghosty, vole, něco tam proběhlo, bo. Já jsem nic neviděl, šel jsem tam, tak jak jsi to mohl vědět. Ty jsi byl víc na levo, já jsem to měl pravdu. A jdem na osadu, jo? Já nechci střídat, ale fakt ty vole. Jdeme, zase. Jdeme. Mlak jako kráva, ty vole. No, tyhle. No. Tak cíle mlhy už se nevymotáme. Křála mě nezdalujte, kurva. No jo, pojďte, vole, zádu, mikro dělej, pojď. Rozbíjí hemlotu. Ale víte, jak jsme zkoušeli na airsoftu šachovnici, normálně bych ti dal vod. Já bych tady na nějakou taktiku sral docela. Jestli Gibby, když ještě jednou udělá ten zvuk, tak mu fakt prostřelil. Světla, zelené světla, pedami. To tu hlásilo, jako na to, že se drželi tam, kde máte. Pojď mikro, pojď. Poslední zásilní do pistole, ty vole. Jako máš pistole. Proč ty to zasli? 226. A mám kytek nějaký zásobníky u sebe. Ty světla zmizely. Já nevím. Mám ještě makarou, kdyby někdo potřeboval zbraň. A mám, jestli máte někdo tak 9, tak do něj mám zásobník. Já bych jsem potřeboval esáčkové zásobníky. Jak člověk mezi to dneska doma, ty vole. O, do piči toto. Jak jsem vrátku. Pozřeť porno. Ale to ne, jdu po cestě, tam taky dojdem. Do lesa nejdu. Můžu dneska hrát armu a ne, ty vole, se tady srát. Manželka říkala, vysaď se na to, buď se mnou doma, ale ten jo, jsem sláhe ty vole, vole, taky toho litu, ty vole. Nejhorší večer v mým životě. Ale jako... Jde mu úplně hovno. Si představit, jí tady se budou mít, jo? Ne, takže je furt, non-stop a... To, to bylo. Gibby, to si byl ty zase. Ne. To nebyl Gibby. Byl Gibby, teď je Gibby čistý. Mikro! Stojte, mikro? Stojte. Mikro! Ty vole, blbe. Ale jak se člověk může ztratit, kurva, po cestě? Nebyl, vole. Ale v týhle noze, vole, bych se ztratil ale taky, nebyl, kurva, tu se stál na hlíbu. Já nevím, to je mlokul. Já nevidím na krok, vole, tak dva metry. To taky, vole, prostě. Já jdu pomalu. Jako tak rychle. Já jdu pomalu. Ne, tak viděl, že čekáme, tak. No, pojď, ale pojď, budu na tému. Ale držte se fakt úplně ve skupině, nahromadu. Nahromadu, vole. Dejte, já mě jsme prostě jeden míří, druhý svítí. Jo, já svítí. Já se bojím. Jdeme chůzo. Jdeme chůzí celou dobu. Vilku, teď to křídlo svítí. Ale za chvíli bude ta osada, jo, vpravo. Vím, jak to třeba, nevím jak vy, já bych šel po cestě. Ale nečím se všichni jedním směrem, vole, tady 5 lidí šumí dopředu, vole. Já mám 5 FPS, 15, ani ne. Ale... Mám těž, tak... 50. Držubu. Já mám 20. Držubu jenom. Tak si skoďte dole. Předáma zelený mužík, Lala mi nezastřel, pokud nebude mužík. Ale alebo střelím! A piču. Ty už nikoho nestřílej, hlavně. Nic se nám nestalo. Mohl nás ohrozit. Klasek vedle nás. Vedle těch klád, tak stál zelený mužík. Jak si ti střílí s tou sniperkou, Franku? Úplně na piču, vole. Já určitě líp jak s mojí baterkou. To si píš, bo. Ej, co je to světlo vpravo od vás? Vůbec to neví, vole, ale světuška, vole, radioaktivní. Ano? Tak tady je to dobrý challenge, jo. Co? Za námi. Mužík za, napravo, za nám. Přijďte na něj, já jdem dál. Jdeme. On má taky světlušku, vole. A zelenou. A ne, stojte, nebo střelíme. Kurva, odkazy, vole, vzdrž hubu. Tak na to zelený kolem nás to vodí. Tak musíme upozornit před týma, koho zastřelíme. Abych řekl, že teď nemusíme upozornit vůbec na nikoho a už vůbec neřešit to, jestli zastaví nebo ne. Jo, ale jak jestli zase něco poběží, tak to nemám šanci trefit, ty vole. Moje FPS kam.
Pojď, a já už jsem to zvedl na nějakých 27, já jsem dobrý. A fakt si můžete 20. hodit, vole, když si hodíte 100 metrů, tak se hovno stane, vole, protože stejně jo, nás... v tým lze je stejně hovno vidět. Ale jako ty lampy jsou dost creepy. No, tady je to creepy celý, vole. Si pro celý jaklovi hlavu kvůli tomu, vole, by měl dohled těch 10 cm. A tu černou obrazovku, ale to vole dobrý. Světilka. To je zase len výzdoba nějaké halloweenské či... A ne, to ne? Haló, je nikdo doma? Haló. Dobré, potřebujeme pomoc, kurva. Je nebojte mikrofon. Se, nemáme zbraně. Prdele, proč to nevypadá jako autáctu? Haló, je někdo doma? Haló, ta osa je opuštěná už do kurva dlouho. Krev, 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 všude je krev, všude je krev. Kurva. Kurva, tady měl někdo krámy, vole. Jdete někam sem dozadu. Tam nejdu, tam nejdu. Jak to zavřel? Tam tam nejdeme. Ale tady jsou zbraně, chlapi. No a taky tady jsou někde možná majitele ty zbraní, vole. Ale na majitele se teď nehledí. Zaujímáte to teraz? Fakt teraz? Další tak nebude sem. Bez zásobníka do píče. Jsem to zkontroloval. Je ti tam posvětím. Mrtvý uvnitř, vole, neotvírá. Ale tady jsou dvě světilka, vole. Za rohem je krev. What the fuck? Prdne. Dole běží, vy dole běží, vole. Pojďte se tu zavřít, vole, pojďte dovnitř. Dovnitř, jsem dovnitř. Jo? Jen za barátku. Tam jdem, tak co se děje? Haloku, pojď, pojď. Kam jdeme? A do skupiny, ať nejsme od sebe. Vlevo, vlevo. Kruhovku. Pojďte do pánce, kruhovku. Tady asi. Kde je světilko, co to je? Před vesnice a kruhovka. Udělejte tady kruh prostě, nějak směrově, ne? Čumte všichni jedním směrem, kurva, vole. A mějte se víc doprostřed. Pojďte víc sem k cestě. Mikro zamrz, vole. Mě bylo by bezpečnější kryt za budove, ako toto. Jo, protože v budově nevidíš, co přijde, vole. Tam je, tam běžel, někam tam doprava. Ne, já tady nechci bejt. Je v záda. Držu buty zasraný na to. Opičo, tam bude to. Se, vole, tak ho tam pičuje. Pojď to říct sem, vole. Ne. Tam ten, čupte do všech stran, ty vole. Dajte tu kruhovku, kurva. Kde ta kurva, proč držíte tu kruhovku, vole? Snažím. Držte si... Taky tady takhle můžem stát, ale ze zítřka, vole. Jdeš radši jít ho hledat v lese? Ne. Tak drž hubu. Hele, mohli bychom jakoby mít aspoň ten jeden barák za zády, abychom nemuseli krejt jakoby celou 360. A tak pojďte tam dolů. Nám mohli prohledat tady to okolí, ne? Jo, hele, zbraně, munici a tohle bychom měli najít. Jo, prdele. Tam mlhá sa srana. Někdo zmizel v baráku. Teníš tady dolů. Ale pojďte zpátky do baráku. Ale pojďte k baráku na tu verandu a budem hlídat jakoby ten barák. Kde žila ta munice takhle? Tady. Tam si naberte munici, to potřebujete hlavně. Munice do gracha? Ale hovada, běžte tam tak 2-3, vole, a zbyte jak vylezte ven a kučujte do okolí, vole. Jepe srbičku nabojem. No tak má stejně dost... Nejde. Už se presunul asi. Ale nemotej se před hlavou. Kurňa ty vole. Můžete mě pustit odejít ty vole do píči ty vole. Pojď. Kokos. Nemohu, já se bojím. No, myslím, že nejsi jediný. Ale všichni, co se tady teď na verandě máte vybráno už, jo? Jo. Já jdu dovnitř. Běžel doprava, mikro. A tím barákem. Pravo, běží dozadu. Obíhá vesnici krajem. Já nemám teda skoro nikdy, ale... Kro, hlavně neuhybej doleva. Je za naším barákem. Už je za naším barákem, bacha. Skvělý, to jsem chtěl slyšet. Ale nevím jak daleko. Ale slyším i zombáky. Ok, cože slyšíš? Klasický zombáky. Je za chvíli chci. To je... To je asi jeho kamarád. Jdou ze spoda, jdou ze spoda. A tu stuzu! Tu je, tu je, tu je, tu je, tu je! Naběh do...
Zavřete dveře, zapadněte do... Je to rozumný? To není rozumné. O piči, čo to je? Kde to je? To fuck? Kaže zalez, zalez zpátky ty vole! Ať ti nám hodí, zalez zpátky! Teda ty budovy teda, všichni dovnitř, všichni dovnitř. Kříž na tebe ty hajzle. Máš jo, nějaký kurva? Já potřebuji. Vidím ho, vidím ho! Tam ještě je v té bedně, jdi do bedny. Obíhal to doleva. Jo, mám mikra, mám mikra. Dobre, ale já, vy jste ma zastřelili, ty koko. No jo, taky někdo kurva postřelil. Nebrz, vole, bylo to hrozně rychlý. Bože, strašně hlava. Kurva, když začnete splašeně běhat, tak se nedivte, že vás někdo zastřelí, kurva. Tak jako. Kurva, vidím borce, začnu střílet a frér stojí přede mnou z naší, tak se nedivte. Mám mikro, věřím. Like, Giberga, tak budu mít ready na verandě. Ještě si navěde vlastně tě, můžu dělat lékárničku. Okej. Okay. Máte někdo Glocka 17? Ne. Ne, ale mám druhou zbraň, co mi nestřílí, ty vole. Můžeš. Co to? Neviděl jsem na mikra, tak jsem si to hodil. Ale na verandě je Giberg, připravený. Jo. Ještě ruku. Šma, už jsem jí zavazal. Takže, kdo máte lékárnu, tak... Mike. Doktore, Majku, pojď sem, prosím. Jo, mikro v pohodě. No, vole, jakhle to není vůbec špatný nápad. To není vůbec špatný nápad. Prcám všechny, jdu sem. Jo, to je to jste ale hodný, vole. Tak já jsem vás tam kdo tím to ošetrujete, ty kokso. Čo jsme dobrý? Ale ty ale nevidím na druhý barák. Ještě někdo potřebuje medicky? Vola. Já, já mám, počkej, nemáš ty náhodou tiež? No já potřebuji lékárničku akorát. Dávám ti. To je šel, no. Jeme, já si myslím, že... Pojď mikro. Já jdu s váma. Kam jdou? Hele, osadu už jsme měli, ale ještě máme toho maníka v lese, vo. Ale oni už išli bez nás. Nic. Oni ještě bez nás, čo spravíme? Ale něco svítí zase v lese, je cestička zase. A kam jste kdo šel zase, kurva? Tam tady prohlížím baráku. Tam je to. Ale ty vole, kurva, Frank, mikro, Gibir. Acha, zleva! Hemlku, pozor! Tam je šibenice a nějaký typek pověšenej na stromě, ty vole. Kde je, vole? Tam. To je ty ruský vole kuči, který ho tady chytili. Jo, to bude on. Nevím, jak vy, ale odteď bydlím na střeš. A mě šetřete munici. A má někdo makarou? Ale Mike mal nám pojedu makarou a to všim. Ale však to má makarou. Jaj. Takže co teď? Zkusíme čeknout toho frajera na té šibenici? Já bych se chtěl podívat na tu šibenici, no. Tady někdo pro... Kdo to je? Mehamo, dole, jo. Ne, ne, tak se mi ne, nejseš, nejseš. Počkej, jako to není prdel, vole. Ova, na blbý, napej asi nahoru. No to je mikrodebil, ne? Nevím, ale já to sejmu, ty vole.
A jestli se ta nenahlásí, tak to se střelíme. Pojď pro. Ebile, kde jsi? Koňa, já na to srmný, že to ani nestřívají. No tak ty vole, ale jako vidíš, že bysme našli všichni? Já nemůžu vylíst. Pojďme, tak pojďme se tam zavodat, vole. Prostě mě to píše Ken Khan here. Tak vylez jinde, ne? Je to. Tady je ten kokos, tady je kokos. Jdeme, pojďte. Ty vole. Chce jít někdo, někdo zvednout, já si nemůžu uklidit zbraň. Tady jsou já už můžu, hele, jak levičky, zkusím to. Jakhle? Nebo kde jsi? No my zkoušíme jakovou zbraň. Nejde. Ale oni už jsou v soboru. Tak je to v prdeli. Jdi. Tak já bych se hlavně nebyl dělovej. Tady máš pojistka, zpátky. Pojistka na člověk. Ale tady, to, tady ještě barák, do kterého se dá jít. Můžeme zase nějaký intel. Pro cvaka, který? Tady. Tady. Počujem zvuky. Já bych se chtěl podívat na to oběšence, no. Háky. Tady ke mně. Tu, dej, že to řekl. Ale Jaklovi to fakt nestřílí. Má někdo esáčko? Jo, tak ten je stylovej. A dívejte, toto je normálně, vole, hoší na šibenice. Jsem má zásobník, či někdo nechcel. Já takhle, já mám zatím 6. Já jsem tady normálně v plně funkční šibenice, chce se někdo pohoupat? Má někdo esáčko? Ne, já mám moc a zober si munici ode mě. On si dělá... Samo synu? Ne, do SAčka. A co, do SAčka možná bych použil, ty vole. To není šibenice, ne? Jaký to jsou? Je to šibenice, vole, máš tu padací dveře, vole. To je 762 SAčko. Vole. Já mám 545, takže nic. Když jste to, vole. Já mám 762, možná bych... No tak si zober, batohu. Já mám 545, tak si to vyme... Kde to je? Batohu tu mám. On má batoh, já jsem se nechal. Jo, máš tam jenom jeden, hele. No tak... Ti nestačí? Ti nestačí, ty vole. Ne, jako já myslím, jako abys měl ty. Já nemám esáčko. Kde jsou všetci? Ale regroup a za Kirkem se držte. Kde je Kirk? Na šibenici. Kde na šibenici? Pojďte se všichni podívat, vole, na to, jak vypadá Kirka, protože za Kirkem. Jakhle? Ty vole, no, ty ještě kusy, trochu vole, doprava. Tam se tě lejk. Se podívám, ne? A nejenom vidím, vole, jak tam něco stojí na baráku, podívám se. Dělej krok dozadu. A to svítí kurva kdo, vole? No, tak to nefunguje. Co to bylo, vole? Nefunguje. Už jsem zkoušel. Sakra. Vole, co je horší je to, že potřebuji hrozně na hajzl, vole. Kurva. Ale, takže co, osadu už máme asi nějak... Krále, ten oběšenec je úplně skvělej, ty jo, no. Ten je úplně dokonalý. Tak jsem tam na kolovce. Jaký oběšenec, já ho nevidím. Já se tam se podívej. A na tom stromě. Ne, tento. Já tam nesvítím. A hlavně se jí kejve. My jsme teď v osadě, ne? No, a ještě musíme lézt. Ale, no tak jo, pak možná konečně bude moc na tu party. Volá, takže zpátky po té cestě, ne? Hemloku? No. Povedeš to na ten les? Jo. Tak hele, srazíme se pod šibenicí. Les, no ale můžem jakoby po té cestě do vesnice a pak... Hele, naplánuj si trasu, povedeš to, ale potřebujeme tady pod šibenici. Všichni sem pod šibenici, ke mně. Oh. Jdeme do toho lesa, jo, naproti. Říkám, pojďte dolů, Hemlok to povede se. Hemlok, načrtal jsem ti tam po cestě. No, já to vidím. Pojďte, už na to serte, jdem. Takže dobrý, můžeš jít. Jdeme normálně zpátky dáru, na cestu. Jdem za Hemlokem. Jdeme. Jakhle, jdeme. Matka, to máte někdo munici do 762 AKčka? Mike rozdával, ale mám pocit, že už nemá. Kybirgovi jsem dal. Poslední. Mám 1,5 zásobníku, hele, takže asi moc jako nedám.
Jinak mám u sebe ještě, co jsem našel na zombíkovi, do té devítky, jo, zásobní. 30 rany. A mám dva zásobníky do Glocka 17. Ale jsme fakt, vole, je na 5 metrů. Nebo 40 round. Já mám jenom Mosina, vole. Já vypadá to, že jo. Takže Rivery, můžeš mloku. Já mám CZ. Dejte se na té cestě a zahnu o tomhle. Máte tam jakla? Já mám nějakého samopalu, vole. Počkej, soupe, a ty nejsi zdravný. Jeha, takhle je tady. Dva FPS. Hele, radši bych měl asi v téhle chvíli CZ-ku, ty vole, než kurvenou, vole, sniperku, vole, mocňáčku. Ale tak počkej, já mám Tokareva. Já mám Tokareva s dvouma zásobníkama. Super, bo já nemám... Na kolik je Birgu, ne nás. Hážu ti to tady a tady. Chci to zastavovat, kvůli tomu toto je tvůj nápad. Ale jako furt lepší ozbrojený člověk než neozbrojený člověk, takže klidně. Kor, když má jenom vole Mosina, jako to sklidně. Sraný DLCčko, ty vole. Vole, je to bývám s baterkou, ať nic nerozprávám. Jo, já jsem taky mám baterku celou dobu, tak nezvěte krávy. Vělý, jestli teď na nás vyběhne nějaký z těch buzerantů, ty vole, tak... Tak se potřebuji mi navzájet. Ale drž... Takový vole... Nahňucaný diamant. Mám ještě poslednu světlicu. Taky asi šetřit. Takže běží do tým lhy nemá smysl. Ty vole do prdele. Asi je to hovno. Dobo. Jsem se lektiv. Ne, jste v klidu, nevšimej, že jsem se z toho zamotal. To nemá všichni, před náma je moc světilec. Ale ty se tam stojí zombíci a držej flashlight. A hlavně jedno se hejbe, vole. To tu kurva. Kuch nějaký se hejbou. Oba ty vole. Ještě. Já chci to radši. Hele, já jdu kusu od Atkaze, že ten nasval světlušky, vole, jednu rozstřílel, tak ty se budou mstít určitě, vole. Já bych řekám, kde jedna z těch světlušek bude našlapná mina, vole. Kam nás vedou, ty vole? To je to našlapná mina. Zpátky do vesnice a pak do toho lesa. Ale ještě, že nemám zapnout tu možná, lupu, kurva, co jsem posílal, na tu, protože to už bylo úplně konec. Který nám furt slibovali, vole. Vpravo něco. Zase něco. Kurva. Co se někdo posral, vole. Tvoje strom, hele, co to děláte strom? Prostě z toho? Ten fakt nelíbí. Ty nevěřím strom, jdi do prdo. Něco vpravo, nějaký zvuky, vole. Ty jsou tady všude furt. To svítí ten strom. A chcete jít po cestě nebo zase tluškama? A se tluškami. Nejdu za světluškama. A se tluškami. Světlušky se repes. Franku, ty se hlavně teď zájem velkým, ať víš kam. Franku, ty jsi na moment letěl. Jo? Jo. Říkám si hurikán. Na oku si je cesta jako žádá cesta. Tak hoši při tomu halloweenský večeru zabékáme. Ale ty světlušky nás vedou někde, nechoďte cestou. Máme zase kasičkou, vole. Zabili jich super mužíka, vole. Nebo modrý, ty to jsou zelené. To je jedno, vole, třeba byli kamarádi. Oni možná nejsou rasisti jako ty, vole. Je tak, vole. No, oni nezabijí jenom modrý jako ty. No, oni rádi zabijí. Hele, na to třeba to je zelený brácha, vole. Ty vole, kluci, já už skoro nemůžu. No taky šuter v botě, ale jdu. Mě ale... už taky bolí ten prs na tom Bčku, ale jak je to celo? Myslím, že u mě to není ho, znám. Já spíš mám vypálený oči z toho Sabru, co držím před sebou. Proto chodím bez světla. Je to bezpečnější. No nevím teda. No tu se má rozplývá, jako keby. Víš jak Hemlocku, nevyděsíš se, když něco uvidíš moc brzo. No. Pak až to na tebe vystačí, jak se nestíneš ani posrat. Tak jsem slyšel ty zvuky, jak jsme procházeli tímhle jsem, tak myslím, že to vole nestačilo víc lidí, jo. Jakože neposrat se spíš. Hlavně ten jeden, co zastřel Mike, že? Pak, se posrat, vole, čiž na ten zvuk, vole. Ten stěch akorát zmáčknout. Ogi Birgu, vole, obhajoba. To byl bláťák. Jenom tam je trošku větší, a Franku, asi jsi zraněný. No jako postavili jste mě. Jdu z těba nějaké čudné zvuky. Ty vole, jdi ode mě.
vím, co to znamená. Počkej, Renku, počkej, dám ti lekárňu. Jaký bys se dusil? Ale já bych ještě čeknul to auto, jestli už třeba nejde. Vole, to je ta berlínská klobása, to jsem měl na večeři. Co mi na to? Jo, dojdeme, jaká pauza tam nebude, nebo bude, a možná bude. No, si chce jako... Popravený? Popravený? Nebo? A nebo bude. Ale to auto jsme popravili my, vole. Kdo to vlastně řídil? Který hova do toho odvařilo? Já kurva, okay. Jo, to já tam je to, je to benzín, aby tam nalijete naftu, tak se... Jo, jo, no, ještě tam naftu, vole. To se mi připomnělo, že Hemlockův otec ho zabije, vole, zjistí, že jste postrali auto. Aličko, no. Řekneš tátovi, jo? Že to... Samo. Samo se to. Samo se to. Já ti říkám, ať mi to nepůjčuješ. Ne, nejdeme po cestě. Ale nezastavujte se. Já vím. Já jsem myslel, že nafta se do benzínu nevleze. To není mlha, vole, tady člověk aspoň dobře vidí, vole, ale mě jsou uprostřed louky a všechno, co se k nám požene, bude vidět z velký dálky, vole. No, počkej, až to vyskočí ze země ale před tebou. Ale na tu velkou dálku netrefím, no. Ale mám větší šanci se dobrout. Já zaběhnou i ty stromy, vole, který byly na té cestě, vole. Že vidíš, jak běžíš za náma, vole? A srali jsme stromovou běží, se. Běží za náma, jak se všichni otočili. A čeku, jestli vůbec jdem všichni, vole. Ty si pomalu neodpadáme, víš, po jednom. Tak hustý, jak jsem najednou umřel, ty vole, to jsem se docela lekl. Jsme se taky lekli, vole. Jinak, hoši, pamätáte se, co jsme čítali v tom denníku, že pri kravárni v Korke by mali být nějaké zbraně? Mohli by jsme tam jít asi pozrieť, si myslím. Jo. No to možná není, ty vole, a každý první rozumná věc za večer, vole. Jak za večer? Tak, piči, ty. Na diskotéke ti nasypem nějaký rufík do... Ježiš, však očkej. Evidentně si nasypal doma, vole, všem, protože, vole, tady, vole, já si pobíhám, vole, jako Mandorin tak, vole. No, to tam není. Hele, já je teď ta... vidím, vole, já teď vidím, že my přiběhneme do toho města policajti na zabázom za to, že jsme tam postřílili půl půl. Že jsme tam postřílili nějaký chudáky, já nevím, co nás tu tady fetujeme. Ale počká mohou to. Teď nás tam odvezou, vole, žádná šibenice tam nebude, oběšnej týpek taky nevolá, my budeme za to tam čuráky, vole, na mezinárodní scéně, ty píč, a nejenom na tady ty vnitrostátní. A všude jenom mrtvoli z teba prdele a hovno. Hlavně jsou. Gibirku nezbude. Tak Gibirku, ty máš štěstí za tu druhou polovinu, jinak už bych tě zastřelil. Přesně tak. Ještě jednou. Ty máš štěstí za tu druhou polovinu toho zívnutí, jinak už bych tě zastřelil. Ještě je žigulátuje. Ale já se skočím pomodlit. Neskoč. Ale zkontrolujte auto, vole. Z těch sraček, co jsem dneska viděl, je možný, že se to samo spravilo, vole. Já to nevím na sorry. Třeba je to Autobot, vole. A ještě před chvílí to auto svítilo. Nic. Nic, engine je v píči. Tak jdeme pěšo. No ale počkat, tak kam? Jdem do toho kravína nebo jak? Do kravína, z kravína bylo. Bylo kdyby. To já, vole. Jaký zvuk od tebe šel. Hele, brzdí Atkazy. Atkazy, kurva, my víme, že tam jsou zbraně, ale nejdi se tam, vole. Je tam hrabat nebudem, vole. Když krabala ti potom ze země, vole, pokud se to všichni, hele, někde se seknul auta. Kravín by mal být někde tam. Tady nalevo. To prdele děláš, vole, super. Cože? Já to vyškodil, vole. Já to nebyl. To ani ne... To auto se samo rozsvítilo, vole. A to svítí celou... Ono bliká. Jo, a proto se otevřeli sami dveře, vole. Někdo otevřel ty. Jdem, pojďte. Pusto, pusto. Trte na auto, jdem. Dělej mu čekej, přijdem, vole, v kravině. Happy birthday, vole. To doufám. Ako a tam pásli, vole. Jo, jo, hello, beat. Kluci vám šli hledat tankům a pak nějaký boudě. Šťastný, vole, šťastný hello, beat, vole. Postřili jste půlku vesnice, kreténí, vole. A
Ale tady jak ta naběhne, vypálí ho ven někdo. Zablokované. Tak to teda ne, vole. Na sobou stran, vole. Nedal jsem nějak vlíst? Bu ty malá můro. Zastavte! Co se děje? Kurva, ty vole, hezký, to je takovej debil. Já jdu kolem žikulíku a on přímo za mnou. Hemloku, ty vole. Hej, skočová na trhu vzduchu. Hele, chcete to vyšky na to, na plot. Možná to najít, možná tam něco najít. What the fuck, traktor? Už vole, už jdou na nás, vole. Ne, to se do traktoru, tady hajzu. To jsou hovada, ty vole, já jsem stále. Ale... By the way, ten traktor má hrozně málo benzínu, to nemá cenu ani. Ty dojedeš vedle k tomu, to může, jo. Počkej, já tam dojedu, někdo mi svítá. Na to jde. Kupe máš nějakou krátkou zbraň? Máš jo, nějakou... mám, mám. Máte všichni pistoli? Pušky, jo. Malá pistolka tady je, no, navíc. Jaký pušky tady jsou? Daj, jsme brokovnice a fal, hoši. Ale my, že no, tak je nám platná, něco. Vole, že jsme, vole. Okej. Okay. Kde je vedle AKčko, no? A, mi stačí jenom munice. Vole, ale ty vidláci tady dělají co, vole? Udělávají pole, nebo, vole, fabrikujou, vole, kvéry, vole. Ale tady je ještě dva, svítilna na kver. Musím. A když tam máte svítilnu, tak si dejte na kver a posvíťte si s ní. A no, kdyby mi to šlo na kver, tak si tam dám. Ale mám náboje do revolveru. No, někdo si zobral brokovnici a zabudl tu naboje. Já jsem tady naboje, slagy. Jsou to nějaké náboje do samopalu? Jakle? Já mám nějaké náboje. Attachmenty? To jsou prostě nějaké střílení. Na AKčkovi bych si vzal. Jo, vidím to, vidím to. A jenom se tam k němu nemůžu dostat. Jo, nice, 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 nice. Jo, jo, zkusím. Kam zombie saprat? Kinder překvapení. A já to mrdám. Prostě si to dneska nejde. Ti to nejde? Já nevím proč. A jo, ale máš nový backpack? Už půjčuji do ruky baterku. Ale je tady Mac do P07. Zvuky z mikra.
Ale a zásobák do SA 50, 60 jedničky, jestli máte. Někdo. Prosím, někdo z nás má. Ale Vervus, těž si to tam. Je to až tak slyšet, sakra? Jo. Sorry. Tak jelikož je u tebe slyšet, i když píšeš na klávesnici, tak... Ne, to jsem nebyl já, hele. Ale já nemyslím ne, dneska jenom. Ne, dneska, to je. A já se to správně, že jsem to jako stáhnul, aby to nebylo to i slyšet. Ne, on byl ten zem není použitelný. Už to není tak hrozný, ale ta televize tam zve. To se omlouvám. A chcete teda někdo pistoli? Mám ještě u sebe Valtra P99 s dvouma zásobníkama. Máš na tom baterku? Jo. Máš na tom baterku? Ne, nemám. Já mám nákáčku. What? Jo, dobrý. Ale máš nebyl na to i něco... Jo, počkej, nehodím ti to do baťo, počkej. Ty máš nákáčku, děláš si prdel. No, náhradní, vole. Ináč tam vzadu ještě byl jeden zásobník 742 do AK-čka. Jo, du. Hele, máte někdo 57M na zásobníky, 57 je na AK, Mike. To PM63. To tady na zemi někde, pode mnou. Tady. No, už to máš. Děkuju. Co jsem ti tam dal, no. A Mike, ten náhradní zásobník si říkal kde? Tam. Jo. Ale tam někdo stojí. To je zombík. To je zombík. Nazdar. Takže už teďka zabijeme kohokoliv, koho potkáme, jo? No, to je farmář, bo. Ty jsi neviděl toho skrvaveného parkanta? Jak ti přišel normální? Jako nic nedělal. A jako, asi bude normální, když se takhle krvá. Já na to si sebole, tohle. Ne, na to mohl být jako mejhol, ale... Ale jak někdo tam letím širem. No. Ale nepřebindovalo se ti třeba jakoby klávesa? Ano, jdeme, vydáš... Ale nepřebindovalo, jsem si musel. Takže jakoby to je možný, ne? Nebo ta brkovnice ti funguje? Ne, nefunguje vůbec nic, ani pistole. Ale tamhle je bugger. A koukni se do toho, koukni se do nastavení, vole, že... Kolikrát už toho arma udělala, že jakoby něco přebindovala, vole. Protože ve Windows se ti to normálně funguje, ne? Já normálně... Jaká streťba? Třeba v lese. To je v tom lese, kde je ten... Lovec. To je na hovno, že jo? Náš oblíbený, jo. To je 12 FPS. 20, jo. Tak co? Jste ready? To je 10, já... Tak já si to daj na 100 metrů, tak čo? Skopni si to, no. Takhle? Ale. Jdeme, pánové! Co? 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 Tam? Nic. Jako je pacifista. Jo. Ani zombíky nezabíjí, vole. Sluníčkáš podělanej. Ale musíte ještě se tu mlátit tačbou. Jo, super sniper. Jsi klobokem, zrovna jako nějaký borec. Ale teď bych dával bacha, jo. To bude ten lovec. Ale vy si děláte prdela, v Kondratinském lese prej je lovec lidí, jo. Kde Kondratinský les? To bych chtěl kam nejezdit. Ale jako fakt chcete jít jako takhle lesem, jo? Já bych šel třeba takhle po té louce vedle lesa, ale ne lesem. Po nás bude střílet, tak bude lesem. Vlastně hovno, v krčském lese, vole. Krč, jo, tak to je na druhé straně Prahy, to je dobrý. Tady máš štěstí v Praze, vole, tak to je dobrý. Já jsem z Prahy! To je na druhé straně republiky, to je dobrý, vole. Co to? Co to kurva? To je zase ta skupená muzika, vole, vypněte už někdo do piči tu MP3-ku, vole. Ty vás to furt baví, vodě, co sorry jako. Sorry jako. Sorry jako, jo. Tak to mě postará. Vypadá to, že jdeme. Za náma světlo, vole, tam něco bliká, vole. No. Proti nám profesionální lovec, vole, tak se chováme jako banda čuráků, vole. No, já jsem zrovna chtěl říct, že...
My nechceme ty blsty. Zase ty baterky. Ale jako se kurva měsí vlastně to já si pak zasínat nebudu, vole, prstám na to. Jsme kurva. Ale to je někde hlavná, ty baterky úplně netahal. Dám to, já si radši budu stílet. Ale na druhou stranu, vole, voci nesvítím. Je lepší, že jde ve středu jako který může stílet. No právě ne, návnada. A druhý za ním s baterkou, ty vole. Jo. Ruce vzhůru a druhý s baterkou. A rychle. Já stejně nevím kam jdu, takže je to jedno, vole. Ale jdeme správně vůbec? No to nevíme právě. Jo, trošku poľavej. Jo, doleva. Takhle, levá, levá. Tady tam nějaký barák, vole, tam to dole. Ale... Tam to, vole, já... Vole, teď je tady tvoje akce, vole. To svíč, kurva, vole, nevidím nic. Já mě skutečně lagy. To svítíš? Já svítím. Já spíš svítím. Jo, bacha. No, tam je jakl napravo. To byl jakl, ty vole. Jako nemuseli bychom se tak rozdělovat, no. Jako držte se nějak. Každej bědí, vole, úplně do hajzlu. Protože nikdo neříká směr, že jo, já jsem běžel jedním směrem a najednou jste to stočili doprava, jo. Já jsem řekl doleva. No a pak najednou doleva. Ale ti přijde jako jako. To není jako. Kluci, co to bubnete? Bro, prostě zabrečový. Ty vole, fakt, ne, bugnutej vole, neplejtvejte. Počkej, ještě chyte za prdel, vole. Jak si kousni, vole, jak si kousni. Venku, vrať tam ten toxový, nebo tě někdo zabije. Nebe to gil. Vrať tam to. To mohl být ten sniper, ty vole. Já jsem tady, vole. Jaký hovado mi ukradl, vole, bandáže? A to vrst, ale, vole. Zlevá, pozor, zlevá. Já mám baterku. Připravte se, kvůli zlevá, levá, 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 barák. Co, vlevo, to... Ale to za tou stodolkou. Jdu na barák, jdu na barák, vole. Na, to. Na barák. A barák, pojďme na stůl, všichni vás, kurva, utíkejte. Mě někdo strelil, to má strelil. Já jsem ještě nestřílel. Pojď ty vole ty bočky, co to je? Ahoj. Nemůžu vyskočit, kurva! Taky nejde! Tak čau, chlapci. Tak se budu letěším. Mám na ne! Jděte do prdele! Kurva, to nejde! Ty to nejde! To uži! Kde je ta kurva? Ale chlapci, asi tady nocujeme, počkáme do rána. No nikam nejdu, jako jestli si myslíš, že zlezu dolů. Bacha, jenom mi tu skákal trošku, jo. Ty hajzle zasraj, pojď mi to říct sem, bo. Ty vole, nechtěj, vole, nebo vleze nahoru. Majku, já bych tě tam hrozně načal zvednout, ale mě tam nikdo nedostane. Jako fakt tam nejdu. To se rekáče, ale... Další,
jde si jenom zásobovat. Vidím světlo, červené světlo pikajouce. Pár nábojů. Ale na mě už zbývají náboje na prostřední hlavě akorát. Ale tady pod náma je někdo mrtvej z naší. Já tam si jsou Mike, jak ještě Paul leží a tamhle vzadu taky ještě někdo leží. O tady bokem, kdyby. Já prepáskujem, jdem jim pomoct. Jo, jo, ty piti, hele, děti. Akorát tam tady nech své věci, když... Jo. Ale počkej, on říká pod náma, no. No samozřejmě, vole, já tam nejdu, vole. A jen se směj, vole. Ty suky, nevím, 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 ale slyším, jak něco mějí? Mám to na docela velké množství. Mám nápad. Buďte ready. Vole, tady se fakt někde něco plazí. A teď někdo otevřel dveře. Pomožte mi, hovno. Pojďte, aj na hovno. Pojďte, aj na hovno. Ale jako fakt tady něco leze. Já si chce bylo. Ale když už seš tam dole, tak bys mohl třeba zvednout Majka, vole, když už ležíš tady na něj. My tě pokryje. Aha. Ale tady z tohohle sále fakt něco leze. Kurva! Jestli z toho něco leze, tak to kurva řekněte, vole. Až něco uvidím, tak řeknu, já to zatím neslyším. Rozjebany, jak svi... Musíme rychle je pozru... Jako pozběráme. Jo, tyhle už je tady! Něco fakt leze, vol. A já jsem bez munice. Tento je na sračky, ty vole, toto tady neužiju nikdy. Toto kašlis, vober munici, kvéry, zastřelej úplně. Nemám, ale... nemám nic zobrat. Great. Mikrobě nemusel být tak roz, ale nemám lékárnu. Já mám lékárnu. Zvedneme Majka, ten má taky lékárnu. Ale Majky na stračku, to nedáme. Ty krásno, no to Majka nedáme. Tak zkuste toho, soupa. Tady něco běží. A čumte, když tak řekněte, vole. Já nic nevidím tady. Pozor, já mám dost výhled, jakože. A něco já počujem. A já už to i slyším, vole, jako... Hemloku. Ale mě nic nekouslo, vole, proč to, vole, proč kašlu, vole? Já neříkám, že ty, ale nezapomeň, že tady leží spousta pokousených, je málo. Jo, no. Pozrem mikro, jaký tam chceš bejt? Nechci, ale tak jako, jo, já mám jiný nohy. Mikro je na sračky. Ježiš, já jsem zoskočil a rozjíbal jsem si nohy. Jo, taky. Ten, já mám lékárně, ti. Soup je docela v pohodě. Ten má už jenom nohy a bude v pohodě. A myslíš, že se nezmění? Jo, já žijem. Já bych tomu nevěřil. To mi nějak nezdá. Počkej, vylezím tam za tebou a ti ukážem. Jak to je, hore? Tak pojďte někdo zvednout soupa, už je stabilizovat. Jo, mikro... Eku, zvedni tam... Počkej, dál. Já ale stabilizovaný, jdu se podívat na Franka. Zdvíhám mikro. A jedna ráno, šup. Frank, jako ne, že bych tě nechtěl zvědět, ale... Máš toho fakt kruže na ně. Pomáhám, dávám mu kruko. Franka nezvednu, vole. Jestli nemáš nějaký medický, tak tě... Ale... Ty vole, co tady běží? Za sautu něco směrem. Berem nohy. Ale chlapci na sautu mi něco běhá, jako je napad hnusný. Ne? A jestli to není kurva jednorožec, tak budu hodně na straně. Ale je to zavázanej. Vokodlak by byl horší, jako já vím. Ale zase mi
Já za tý střechy prostě nelezu, se nedávám. Má lékárničku sen. Já mám za chvilku, počkej, už doliečíme to. Ale ruka se mu ještě rozvázala. Mikra už doliečíme, jde. Je, tě trvá lékárničku. A mě by si mohl mať, tak to nevím chodit. Jo, hele. Ještě jednu avu z mikro a už ti dávám lékárně. Ale ještě tady leží Gyberk, jo? Je? To nech to leží. Tady vedle baráku. Ale už je asi ne, nohu má ještě, ne, no, žádný zranění. No, noha v cajku, začni. Já už nemám stejně okay. Nic, navázání. Hele? Aby si byť okej. Okay. Tam odnáší tu mrtvolu, vole. Tam hey, odnášíš, vrať ho! Potřebovám lékárničku. Já žiju. Ještě mi neprosím tě lékární, Mike. No, on se nejí. Probila? Dávám lékárňu. Díky, jak jsem zaskakoval zo střechy, jsem si nohy rozjebal. Jo, tam. Díky. Já mám jeden zásobník jinak, ale však nevadí, no. A věříš, že jsme na tom všichni tak podobně, jo, takže buď v klidu. Vlastně. Čo ty tu? Ty kurva, já tě slyším, že jsi tady někde u mě. Ty jsi taková kuda. Ty vlastní co? Do prdele, tam je. Tam kolem mě dupá, poklapá mě na rameno. Vare, hemloku, už to nehu. Po čem střílíš? Ale mě taky něco poklapalo na rameno. Stalo! Ale potřebujeme lékárnu pro soupa. Nebo nechte ležet, aspoň je klid, aspoň nic neříká. Ještě nohu. Takže jenom vidím teď ty vole, jsou pak ukladnešnice, jak tam mlátí do stola, říká si, vy parchanti! Kaze, ty vole, a kaze jako proč jako odchází někam do lesa, vole? Já volám, příroda, vole. Já jsem byl hodně pozdět tu onu, ten doček se to dá vojst. A jasně, ale že bys to třeba řekl? Ten tě málem teď smazal. Jdeme pozdět tu stodolu? Dole, pozdět za ňou. Ale zvedněte se, kdo to? Zvedněte, bysme už jít na tu party, ale jak to skončí bez nás do píči. Ale pojďte ještě jenom kouknout, jestli jde otevřít a z toho les tam něco není, vole. To já jsem tam byl a někdy to otvorit. Tak jakože jsi přišel tam z lesa, vole. Ale kluci, mám fakt špatnou zprávu. No. No, tak to se jí zahovno. No, ale já to udělám, musím to udělat. Tak to udělám, vole. Ne, já jsem ne, vole. Ne, ne, ne. To. What the fuck? Já to udělám, vole. To máš dělat, vole. Udělám to, vole. Dáj tu zbraň, kurva! Ale počuji, že ten zvuk je mona. Ale můžete mi někdo dát dohromady? Jo. Na. Počkej, Kirko. Ještě, no, ještě nohu. Jo, ještě máš to. Dáváš to? Jo. Mu dám lékařu. Ale toho Gyberga někdo zvednu? Asi ne. Až ho vpravo od sebe vepředu. Dám lékařičku, vydrž. Kde je ten Gyberg? Tady je. Jdeme, tady vole. Ne, není, hejte se. Bacha. To byl ten jeden ružec? Asi. Ne, je to mimo, už mu můžu otevřít inventář, to se jak bys na ní. Ale jako něco tady furt jezdí, vole. Ale já mu nemůžu otevřít inventář. Jo, je těž, mám interakci na něho. Normálně ho můžu vázat, ale už já už nemám co vázat. Já už nemám nic medického. Baju v hlavu. Piči, čo to je? To je jednorožec. Počujete to? Jste všichni u sebe nějak, vole. Teď jsme u to u vás. Zase jednorožec, tu to nějak ale, jednorožec běhá. Ale jste někdo nahoru, ať jsme do okolí, vole, ať tady nejsme. Hlava v cajku. A já se to zlámu nohu. Dobré, jdem hore tu, dám. Aha. Ty dveře. No, hejbou se, hejbou se. Hejbou se dveře. Tak to serem, já jdem hore.
Ebe, kurva, kapi, dělej, vole. To se hej, vole. To někdo dělá na nás? To někdo patrý. Já to taky říkal, jak kdyby to tam nejradši hodil. To si jako otvorili? Dávej to, jaká je. Jo, dávám lekárňu. Wow! Že jste mi zvedli, kluci, ale já bych vám řekl, že já jsem skoro mrtvý znova. Jdeme tam. To tady sto doli. Drze červený stemlight a tam se mi vůbec nelíbí. Co tu zase kašle? To je vlevo asi záhodně. To je něco. Jakým je to zbraně? Ale čo je toto tu? Křoví, já bych si to. To je křoví. Jak to rozsvíte, kurva, kdo jste zhasnul? Flera. Čuju cokoliv, ty vole. Já chcem tu to akáčku zobrat, nevím jak. Prečo to nejde? Je už to mrtvé? To taky nejde už věci, no. Ale beru tu M-ku. Já bych som, no už tam nemám nic zrazu. Tam něco ještě. Je to zmizlo celé. Krova, nič nevidím. Jak se mákačko zobrat, to nejde mi k tomu. Já mi z toho taky nejde obrát věci, ale vůbec, taky nic. Ty taky ne, taky nic. Tak je báno, že asi budeme pokračovat, ní? Tu chudáka helmoka rozebíraj, vole. Víš, jak by som potreboval odtiaľ tie veci, kurva. A náboje si niekto zobrali do AK-čka. Co sa deje? Kusíčka. Ale asi jeden zpátky k autu, ne? Čo tam? Co? Tam. Třeba už to je všechno hotový, je, teda už nás to pustí pryč, jo. Jsme byli všude, vole, všechno jsme to pobili, vole, teď musíme k autu a zpátky na party. Odtěl to nejde, brat, nic. Ale vole, já nevím jak ty, ale já se cítím jako trošku jako aspoň na dnešek s psychickou újmou, vole, cítím se zvlášť, že bychom lidi ještě kalit, vole. Tak právě proto musíme jít kalit, abychom na to zapomněli. Ale kluci, potřeba bych lékárnou. Jo, kde jsi? Za tebou. Jako? Kirk? Za tebou. Druhej. Ty vole, FPSka v piči. Okay. Čekaj, zohněm sám. Tak mohlo by to jít, ne? Tak už jsme byli všude, všechno jsme postříleli. Já mám lékárňu. Oh, dále do piče. A jedno, že to nejde po les, kurva. Ready? Jo, done. Možná lékárnu, to pomůže. No, co na tebe funguje, tak jsou nadávky. Počkej, stoj. Ale vychází slunce, chlapci. No tak tohle už stačilo. Tak aspoň sedneme domů a pojedeme domů, ne? Měsíc, vole. Dám něco, ty vole. Lékárnička dám. Jdeme. Já umřu asi. Pojďte. Dobře. Jo. Má někdo náboje do Siga? Ne, já mám. Mám jeden na pol. Ale jak chceš, viem to nejak podeliť. Okej. Okay. Lebo ja rovnaký svetil mám aj na primárnej zbrani. Takže viem to. Kurva! Utíkejte, vole! Zrejte, nezasujte! To tam horí! Užal nám Gibir, vole! Nechte ho tady, vole! Všichni víme, jak to končí, jdeme rychle! Mne by sa zvyšli náboje. Jedno pole z kurva vkazy.
jdeme. Šup. Veď to. Ten blesk se mi vůbec kurva nelíbí. A čo to tu je? Rokovnica, pištola. Ďalšie. A čo sú? Čo kde vidíš? Tu? Kurva, utíkejte tam vzadu, vole, nezatavujte seba, nevrátite se zpátky, poďte do prdele. A tu je rokovnica, pištola na zemi. Dva. Zabehl do střevy. Piči, je za nami. No utíkejte, vole, serte na to. Co tady dávka, jede? Nejde, ještě dokonce někdo ukradl kolo. Ty vole! Tak jdeme pěšo, vole, není čas ztratit čas, jdeme. Kolo sundáme zo šiguláka, jakože to je v pohodě. Tak do kesle. Mikro. Jdeme tady umřít, já chci tu, vole. Můžu se proměnit, tak mě zastřelte. A jdu ještě do hospody, vole. No, tak jo. Zapředá. Zdala se někam do nory, vole. Ale nebyl mikro. Nebyl mikro, vole. Na co čekáme? Já nevím, proč jsi to nedávno, než jsi za to osobu. Proč jsme se kurva vůbec vraceli? Protože jdeme do soboru, vole, pojďte, půjdem pěšky, kurva. Tady nejde pojízdný, já jsem to zkoušel. Asi bych potřeboval medic. Kde je bezpečí? Někdy přijde. Mal bych někam doběh ještě, vole. Potřebuje medika? Já. Hele, vole. Stoj. Krvácaš ti hlava, ty vole. Objázem ti ju. Piči, ty gibirku jeden debilní. Já se bojím. Zahoďte všetky kovové věci. To asi mikro se mení, alebo ne? Ne, za mikrom. Vydrž. Dobre. Dáme. Gibirku, tam. Tak si dám s tím. Jdu na to. Dáme to blika. Jo, jsou plusy. Pate, vole, utíkejte. Máme jedno v patách. Ne, taky. Jeden zdrhá za náma. Smerik. Teda na to nebude stamina, prostě aby jsme zdrhli. Ale kdyby někdo nevěděl, že jsou tak kurci držte posílené se musíte doběhnete. Jo, do nového. A potom doprava.
chvíli bez staminy hlavně. Jo, jo, to jo, ale nespěrím to, ježiša, když za sebou je zombík. Počkejte na mě. Ale je celkem dále, vole. On je ještě před ním, víš. On jak jako nic nemá, tak běhá rychle. Já nechápu, proč mu nejde střílet. Tenku. Máš tam kde píči. Zkoušel se třeba přeslotovat. Nevím, neřeším. Došel chemlight. Neho, baterik. A nedopožíme se, jak ty ještě ubýval, vole. Je to úplně. Tak tam něco už. Co to bylo? On běží za hlava, furt tam ten maník. No, pořád běží za nama a přibližuje se pánové. Kurva. Čo se runa? Já mám staminu už, vole, píči. Taky nemám staminu. Tam dám. A abych to viděl každý za sebe? A já ho nevidím. To už se jde, vole, náboj. Něco vidíme před nami. Co to? Co to? Vole. Jde to po světle. Jeden je fakt rychlej. Říkám, tak to zhasni, možná to jde po světle. Ahma! No tak ať to vidí a ne nás, ne? Běž kur trově. Další. Píče. Svetím na něho. Není, je mrtvej, ten je nasrač, vole. To mě bolí hlava. Čer, kurva. Ale on tam je to křoví, vole, to je zkusné místo. Koukáš na to, vole. Jo, jo, fakt jo, křoví, vole. A už mu nahal, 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 ale... Odpočte doprava. Jeho na cestě, tam kde pojedeš? Píči, další jsme v hovne. Levo! Co ty tam kysti? Za náma byl ten sniper. Yeah!
Nie. A, vážne, vážne. Já vůbec nevím, kde je jasnou, vole. Každopádně já tam chlapu na to, kde základu. Ale dám ti morfín. Kdyby jsme v tajku stačil lékár na typu. No nemáme. Jdeme, jdeme, jdeme. Jsme ho vyslali? Náma něco bědí. Ale tam je nějaký světlo vzadu. Odpůvezu. Jdem tam. Jdeme na párky. Co zbraní mám v ruce? Ale vole, právě před skorem zahodí to. Já to budu volat nějaký, to je jasný. To je nový. Pošla mi samka, ty vole. Ty sprintuješ. Vole, to piče, kurva, koko. A tak se posral, vole. Vole, nabije, vole. Vole. Co tam je, Frank? Piči, neslyšíš to, vole? To zní jak celá banda těch osejstí, vole. Ale nestačíme to radši vlevo? Já potřebujem dát. Já si bych směřoval na ten blesk. Jo, jo. Napravo, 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 napravo. Když jdem od něj, tak najednou ty jo, do místu. Já dopravo. To je to hondro, vole. Tak ale Gibier, to piče, ty... To volá. Jak si ty volal dať takýto svetel, tak piče na party, ako to necháš niekde si chodiť na party? Do piče, bola mi zima, ja som z chudý rodiny, ja beru všetko, co mám. Toto červený svetel. Pičiká, ak fialové nohavy, to je... Ty si tu pavný, ale ak by sa videl, tak si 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 O piči, čerti, vás to jsou tím, co ti patří. To ty, že kotlem tam je. Ale je autobus! No! Zatrhl si vodiča! Auto, auto, vyká! Zatrhl si vodiča! Ne, nezastřeluj ho, vole! Je to autobus, vysvíme za tam! Ale já zablokujte! Oj, ale ho střelím! Uj, ty hovado, zastřelím! Uj, uj! Uj, uj! A kde to kurva? Co? Kde já to dojezdu? Počkej kurva, a kdo nás to dojezdu, ne? Já nevím. No, jde mi na helu, už jsi pane. Ale jeden lístek poprosím. Ahoj, on mi přijde vidět, co jste dneska viděl. Tady soubor party, helu, by dneska poprosím. A zatvořte si zadné dvere, mi je zima, prší mi tu dovnútra. Král. Vole. Mí. Jdete do starého soboru, že jo? Tady má pojistky, že mu to jede, ale i když vám teď nejde. No, sobor, bože vďaka Bohu, my jsme došli.
Jako, pane, zastavte! Zastavte! Na světě. Díky, pane. Pracujem. Upal to Vystupujeme, vole, jdeme dál, vole. Jdeme, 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 jdeme. To je vyšmane, bo co? Všel jsem, že chcete zpátky do Gorky. Co? Ne. Kurva, do žádných zorbů, ne, do starýho soboru. Já vyskočím na první počkat. Stoj, stoj ty kokos, lebo tě nastavíme. Kde ten čurák? Nasedat, nasedat, jedem. Ej, já se skoro nevím, že tam nikdo nebyl, ne? Ty kokos, to byl duch? Tady všichni. Ty vole. Ty vole. Já jsem říkal, že nemáme jít na Černobyl. Já jsem vrátil, že ho máme zastřelit. Ne. Jdeme na to, jdeme do mutu. Piky, piky. Vlastně se vám ještě chce. Já taky možná ty vole, Hydry kumře, Soukumře, Evo kumře. Kdo tu sedí vedla mě, pozri se doprava. Ale já už vidím, jak tam jdem do tutorialu a bude to tam vypadat asi jako v Playdově měsíce. Tvoje, běž za náma demon, běž za náma demon, běž za náma demon, zase kumře. Čílej, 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 čílej. Co ty na to kurve? A odkaz hodíš mi ten zásobník? Ano. Do siku. Aha, já mám len jeden, nevadí, hodím ti ho, nie po mne. Hádžem. What? To môj posledný. Trole není. Je tá party, kurník? A mě na party! A co světilka, vole? A tu má být party! Jak může být party pod stolem? Tady je vrchu. Nevystoupíme se prostě. Ale Borec tady. Zastav. Spýtajme se ho. Zastav. Dobrý den, pane. Dobrý večer. Kde je tady pán? Jdeme na pánci. Ty vole, ta skončila před tu hodinou, vole. Co si děláš, kurdu, vole? Ty Varionu, tak to se na tom nezdrav. Máme z toho chutí někomu rozbít hubu. Jo vole, co to ty děláš vole, šoknete ho. Máš něco, dej nám něco. Ale nechte ho chudáka, nechte ho. Jsem prachy. Jaký kouzla a čáhy. Ale ne pane, počkej, jak ta party skončila, když říkali, že broukali do rána vole, já jsem to tady měl ošefovaný a ono nic ty vole, dítě půl druhý vole. Noc ještě mladá. A neptej se, co jsme prožili, vole, takže jako teďka mi řekneš, že party skončila, what the fuck. No jak půl druhý, vole, žádná party, ne, žádná party nekončil půl druhý, co to je za voje, vole. Ty vole.
Tohle že je Rusko. A už tady v Černaru si, vole, tady se paří, vole, dva dny v kuse, to je party, vole, to je taková ještě slabší, vole, jinak se jde týden v kuse, vole. Že nedělej drahoty, vole, jinak, vole, zažiješ. Kde je tady, bolest, kde je ta party na kino? Kde je tady Demeter? Kde je tady Demeter? Demeter, vole? Demeter, je tady Atkaz. Chcete hodit Mission Complete, nebo chcete hodit nějaký zombíky? Ale, my se bavíme s Vietkongem. Vyjde na tu halovnici. Ty nejseš ani Rus, vole? Nejseš ani Rus, ty hnusnej, vole, žluťaků. Co to? Ten kámo není žlutý. Je ten morfin všichni. A je ti nějaký svetovanek, když se ani podívejte, on neví, co mluví. Ty morfiny z něho vypíchaný, vole. No a teď jdeme dál. Hele, neposlouchejte, chlapi, ta party někde určitě pokračuje. Ano, mají zombie! No? Tady, tamhle. Myslím, že tamhle, vole. To jde. Nazdar. Tak čau. To jsou čuráci, stojte! Prcám to. Voda. Prcám to, nejdu dolů. Majko. Jdem radši domů. Tady to stojí za hovno. To je šapo. My jsme tam někoho nechali. Ne, Giberg je nástrojky. Ty Gibir prostý! On je na střechy. Přišli jsme okolo. Opíše to, co je? Já podle... Je Mike tady? Já jsem tu. Hemlov tady. Vole, jak to vstá. A Kas tady taky si... Kas, on tu je, nestřílám to, piče. Říkám, že tady chceš jít, vole. A když to má 1000 zvolat, okejže si ma zrazil. No já tě nestrazil, já jsem nebyl pokud. Já jsem raněný, jestli. Já taky zvolat, že vole, party není. Teď zavře dveře, jo. Ne. Máme kolo v hejzlu. Už nemám ani jediný náboj. Píčusové, jste mi dali morfin, vole. Ten by bodnul, jestli máte někdo. Já mám. Nebo lékárnu. Já tě morfnu v pohodě. Já mám personal kit. Mrzí mě to, ale musím. Nedělej. Musím. Ne. Jenom co ty? Jo, tak mu pomohl. Já jsem ho chcel, že zastavit a potom mu pomoct. Prvá pistolka, beru náboje. Dáme kompletně. Jo, už konec. Děkujem. Hej. To je dobré. Děkuji, přijdu zombie. Tak se majte, no. Dělej to. Uf.
What? Kurva. Co to bylo? Hromadná poprava. Jako, jenom to... Děláš, vole! Zastřelím se baterkou. Já ti pomůžu, jestli chceš. Taky už chvíli tady zastřelil, vole. Ty vole, já už třetíkrát dávám samovraždu a nič. Zastřelil jakhle, nebo zastřelil sám? Tak teď prosím, počkej, jak jsi dělal samovražda? Tak. Chováš za tím získat, ty krám! Pojďte ho! Jirku! A cuj!